Čili já v našem středu vítám pana magistra Mariana Solčanského. Dobrý den. Kterému bych rád předal slovo, aby vás informoval o takovém dneska trošku problematickém, to znamená o včelí pastvě, protože všichni víme, která včelí pastva ubývá v důsledku zase té zatracené chemie, kdy cákáme, naši zemědělci cákají na pole randapy a podobné legrácky a ten glyfosát samozřejmě nám i ty plevelné rostliny, na kterých včely byly zvyklí sbírat, v podstatě likviduje. Vy moc to dobře znáte, čili já asi nebudu dlouze povídat a předávám mu slovo. Tak děkuju. Dobrý den, vážení přátelé. Asi dovolte, abych se trošičku představil. Jmenuji se teda Marian Solčanský, přijel jsem za váma z Hlinska. Jsem středoškolský učitel, učím u nás na gymnáziu a jsem včelař. Učil jsem několik let i na včelařském odborném učilišti v Nasavrkách. Předměty biologie včely medonosné a včelařství. Takže něco malinko možná o tom včelaření vím a třeba něco nového vám řeknu. Vybrali jste si téma včelí pastvu, které, jak říkal pan kolega, je takové kontroverzní dneska, protože stejně jako se říká u člověka, jste to, co jíte, tak ono to platí u každého živého organismu. A u té včely je vlastně ta výživa velice stěžejní. A v současné době skutečně problematická, protože nám ubývají ty přírodní zdroje a rozšiřují se taková ta pole monokultur, kde ta včela bohužel dostává neustále jednotvárnou stravu a ubývá té pestrosti. Takže stejně jako člověk se nemůže celý život živit jenom masem a, nebo nějakým sádlem, musí to mít zpestřené, tak i ta včela potřebuje mít celou škálu rostlin a celou škálu pilu, protože každá rostlina má určité aktivní látky. Dobře víte, jestli tady někdo včelaříte, tak bylinky, že ho sbíráme kvůli různým účinkům a stejně tak vlastně ten nektar účinkuje i na včely, protože vlastně nektar je koncentrovaná rostlinná šťáva obohacená o cukry a v ní ta včela přijímá nejenom ty důležité cukry, ze kterých potom dělá ty glycidové zásoby, ale právě i důležité minerály a aktivní léčivé látky, enzymy, které potom ovlivňují její imunitní systém, její trávicí systém a obecně celý život. Takže stejně jako vy si někdy dopřáváte bylinkový čaj a on vám může pomoci třeba při tom nachlazení, tak stejně tak samozřejmě ta rostlinná šťáva, pokud je pestrá, pomáhá udržet zdravou včelu, zdravé včelí tělo. Tak, pro nás je velice důležitý, aby pokud máte nějaké dlouhodobé stanoviště, tak co se týká té včelí pastvy, aby nám tam kontinuálně neustále něco kvetlo. Já vím, že těžko tady jakoby jednotlivě můžeme ovlivnit nějaké velké okolí, protože většinou nevlastníme obrovské pozemky, takže nemůžeme osazovat tu plochu kolem včelnice, jak se nám to zlíbí, i když by to bylo ideální a skutečně, aby nám to tam začalo kvést někde v předjaří a kvetlo to tam bez přestání, až třeba někdy do toho září, října, kdy dokvétají nějaké ty poslední rostlinky. To bohužel takhle není, nefunguje to a díky intenzivnímu zemědělství bohužel těchto přirozených ploch jakoby stále ubývá. Jsou teda v současné době tendence vytváření různých biopásů, které lemují ta pole, ale ne všichni zemědělci tady na to přistupují. Myslím si, že stále jsou pořád ještě zajetí v těch původních kolejích, kde ideálně postříkat všechno herbicidy, aby se nevyskytoval žádný plevel a rostla jenom ta jedna monokulturní rostlina. Když se podíváme tady na ty obrázky, tak tady máme zrovna to úžasné, co se ještě teda na některých místech v přírodě může vyskytovat. Tady tomu říkáme jarní aspekt.
to je úžasná věc, typická pro lužní lesy, kde vám těsně před olistěním stromů rozkvete obrovský koberec jarních rostlin. Tady v tom případě je to sasanka pryskyřníkovitá, takhle krásně žlutě kvete, ale může to být i klasická sasanka hajní, můžou to být kopytníky, plicníky vám takhle vykvétají, pokud třeba chodíte sbírat nějaké další bylinky. Proč jarní aspekt? Protože ty rostlinky skutečně kvetou velice brzy, aby to stihly před olistěním stromů, které je potom zastíní. Takže ta rostlinka potřebuje vykvést, aby nalákala opylovače, tak ještě předtím, než bude schovaná těmi korunami stromů. A potom už samozřejmě vegetuje, fotosyntetizuje a sbírá si ty zásobní látky na zimu, aby zase mohla co nejdříve brzy na jaře vykvést. Samozřejmě velice důležité jsou pro nás meze. Nejenom pro zemědělci, když si to neuvědomují, je to protierozní činitel, tak je to hlavně kvůli tomu, že ty meze jsou pestrou zase škálou včelí pastvy. U nás jsou typické trnky a hlohy. Bohužel těch mezí teda u nás není také tolik, ale v takových těch opuštěnějších částech vrchoviny opravdu můžete najít takové nádherné rozkvetlé pruhy, hojně navštěvované včelami. Takže toho bychom měli mít ve svém okolí, kolem své včelnice úplně co nejvíc, aby skutečně nenastal ten případ, že vám vykvete řepka, včely si užijí, vy vytočíte a potom máte měsíc pauzu, kde vůbec nic nekvete. A pokud toho vytočíte hodně, nedej bohu, pokud čáhne člověk i přímo do plodiště a veme i med, který je třeba v plodišti, tak se může stát, že ty včely během měsíce, kdy čekají na další snůšku nebo na medovici, vlastně jsou úplně na suchu a přijdou o veškeré zásoby a dokonce v sezóně můžou i díky nám třeba hladovět, což je úplně ten nejhorší stav, kdy se zastaví plodování a to včelstvo v podstatě ubývá na síle. Takže ta doba květu je opravdu důležitá a skutečně bychom se měli hlídat, nebo alespoň se snažit se trošku přičinit, aby nám teda těch rostlin kvetlo co nejvíce a postupně na sebe navazovaly. Ideálně mít nějakou příručku, nebo pokud jste v zahradníci, nebo i prostě jenom takový nějaký amatéři máte, byť jen malinkou zahrádku, je dobré si to hlídat a udržovat. Tak, samozřejmě budeme se tady bavit hlavně o rostlinách, protože to je včelí pasta, takže máme tady vlastně specifickou skupinu organismů, rostliny. Rostliny jsou to vlastně autotrofní organismy. To znamená, že rostlina vůbec není závislá na svém okolí. Dokáže si veškeré látky pro svůj život vlastně vytvořit, syntetizovat. K tomu vlastně funguje fotosyntéza. Já bych řekl, že to je nejdůležitější děj vůbec na Zemi, protože díky fotosyntéze máme na Zemi kyslík. Kdyby tady nebyly rostliny, tak nemůžeme dýchat, protože atmosféra, než ty rostliny vznikly, než se vytvořily, tak vůbec nevypadala tak, jaký máme dnes. 21% kyslíku jsme tady před rostlinkama nikdy neměli. To se tady vytvořilo až činností právě těch rostlin v průběhu milionů let. Nejdřív to byly jednoduché, jednobuněčné rostliny na úrovni nějakých primitivních řas. A samozřejmě během té evoluce, během vývoje života na Zemi, dneska to je ta celá pestrá škála rostlin. Zmíním tady i jednu takovou zajímavost, že zrovna ta naše včelička se vyvíjela spolu s krytosemennými rostlinami, které se vytvořily během druhohor, jenom abych to přiblížil, to období, kdy se tady proháněli dinosauři. V té době se v podstatě vytvořila nějaká ta první včela, ten prapředek včely, která byla maličká, řádově třeba pár milimetrů do půl centimetru velikosti. A v té době se vyskytly nebo objevily, vyvinuly i první krytosemenné rostliny. A je zajímavé, že ty první rostlinky měly také maličké květy. A ta včela medonosná tady našla vlastně jakoby nový prostřený stůl. Do té doby, že neexistovaly žádní opylovači, žádné organismy, které by se živily nektarem. A ty první krytosemenné rostliny to vytvořil vlastně jako takovou zkoušku. Jestli se něco chytne a jestli tady tím způsobem se budou moct ubírat a rozmnožovat. A skutečně zrovna teda ta včela medonosná přijala tu výzvu, tu nabídku v podobě prvních květů a je tady nádherně vidět, že od té doby se včela medonosná a ty první krytosemenné rostliny vyvíjely pohromadě spolu.
A postupně ty rostliny, aby byly z dálky vidět a z dálky mohly nabízet ten svůj nektar a potom i ten pyl svým opylovatelům prvním, tak s růstem květů rostla i velikost těla včely. Takže tady máme nádherný příklad, jak se dva organismy vyvíjely spolu, vzájemně. Říká se tomu koevoluce. A kdybychom dneska zlikvidovali včelu, tak skutečně nám ty krytosemenné rostliny postupně vymizí, pokud by nepřešly na nějakou jinou strategii rozmnožování. Jakože samozřejmě, vemte si jahodník, dokáže to vegetativně, udělá šlahouny, ten nepotřebuje kvést. Ale ne všechny rostliny zvládnou vegetativní rozmnožování, když teda většina, jo. Takhle pokud by nám zmizeli opylovači, tak rostliny by musely změnit krytosemenné rostliny, hmyzosnubné rostliny by musely změnit svou strategii, anebo by vyhynuly. A nahradili by je postupně rostliny větrosnubné, které jsou vlastně opilovány větrem. Tam žádný opilovač není potřeba. Tak a tím se dostáváme k tomu důležitému, kromě fotosyntézy, díky které jsme tady i my, tak se podíváme hlavně na to pro nás důležité, na tu včelí pastu a přímo na květy. Co to je květ? Květ je generativní orgán, to znamená rozmnožovací orgán. A když je to rozmnožovací orgán, tak tady můžeme rozlišit samčí a samičí pohlavní útvary. Samčí pohlavní útvary jsou tyčinky, tady máme takhle bokem. Každou tyčinku tvoří nitka a na nitce je prašník. Ten obsahuje prašná pouzdra plná pilových zrn. Těch pilových zrn jsou tam opravdu miliony. A proti tomu tady máme samičí pohlavní orgány a u nás teda, u rostlin samičí pohlavní orgány je to obecně pestík. Pestík má několik částí. Ve spodní části, kde jsou schovaná vajíčka a následně potom z nich po opylení a oplození vznikají semínka, tak to je ta jako důležitá část, která obsahuje pohlavní buňky, což jsou teda ta vajíčka. Potom je to čnělka, díky které ten pestík vlastně vyčuhuje nad květní lůžko, což je ten základ, ze kterého vyrůstá celý květ. A rozšířená koncová partie je blizna. Blizna je pokrytá takovým lepkavým sekretem a na ní se přelepují ta pilová zrnka, která potom prorůstají celým tím útvarem až k jednotlivým vajíčkům. Pokud tady na blizně ulpí pilové zrno, říkáme, že ten květ byl opilený. A pokud to pilové zrno, ono vyklíčí v takový dlouhý ocásek, říká se tomu pilová láčka, a ta láčka, je to zajímavý, ale musí prorůst třeba několik centimetrů. Když si vezmete takový lilie nebo tulipány, ty mají opravdu hodně dlouhý pestík, tak to jsou třeba 4 centimetry, prorůstá takový vlasovitý útvar, skutečně to připomíná lidský vlas vzhledem k velikosti pilového zrna, prorůstá až tady dovnitř do toho semeníku a musí prorůst do vajíčka, kde potom splyne spermatická buňka s tou vaječnou buňkou a vlastně vzniká zárodek, vzniká potom to semeno. Jenom taková zajímavost, těch pilových zrn je obrovské množství. Ono by stačilo třeba 1-2, ale aby ta šance toho opylení byla větší, tak vlastně rostliny sází na nadprodukci pohlavních buněk. A zase je tady krásně taková ta paralela, je to jako u lidí nebo jako u živočichů. Samci mají taky obrovské množství spermí, jo, v jedné dávce ejakulátu má třeba člověk kolem 300 milionů spermí, tak ono je to podobné u těch rostlin. Jo, taky ty samčí části mají obrovskou nadprodukci pilu. A ještě mnohem větší produkci pilu mají větrosnubné rostliny, protože přece jenom u těch hmyzosnubných tam alespoň jakoby zajištěné opylení nějakým opylovačem. Naproti tomu větrosnubné rostliny jsou odkázány skutečně jenom na náhodu, že ten pil přenese to pilové zrnko zrovna na ten potřebný květ, kde čeká teda nějaké to vajíčko na to opylení a následně oplození. Takže to bychom měli květy. Ještě možná by stálo za to říct, že existují květy, kde najdeme pohromadě skutečně jak bliznu, nebo jak pestík, tak tyčinky. Ale v přírodě obecně příroda se brání jakoby oplození tím samým jedincem. Takže aby náhodou, samozřejmě může k tomu dojít, některé rostliny se tomu nebrání, ale většina rostlin ano, tak aby se nedostal pil z toho vlastního květu na bliznu, tak většinou to je zařízeno tak, že buď jako první dozraje pil a jako vypráší se,
A teprve potom na tom květu dozrávají vajíčka, jo, takže se jako ta rostlinka tím brání, aby se ten vlastní pyl nedostal na tu bliznu. A nebo naopak, nebo nejdřív dozrávají vajíčka, počká ten květ, až je jakoby vlastně opilený, a teprve potom dozrajou ta pilová zrnka. To jsou květy obou pohlavné, ale máme i květy jednopohlavné, kde jeden květ je jenom pestík, to znamená samičí útvar, a druhý květ jsou jenom tyčinky, to znamená jenom samčí útvary. Pokud se vyskytují samčí i samičí květy na jedné rostlině, hovoříme o jednodomých rostlinách. Pokud je jedna rostlinka samčí a má jenom samčí květy a druhá rostlinka je jenom samičí a má jenom samičí květy, tak to jsou rostliny dvoudomé. Určitě znáte kopřiva dvoudomá, vrba jíva je dvoudomá. Jo? Tam je to náročnější. Nebo třeba možná doma pěstujete rakitník, tak taky víte, že musíte mít samčí a samičí rostlinu, aby mohlo dojít k tomu opylení. Takže to máme květ. Květy málo kdy najdeme samostatně, jednotlivé květy, protože vždycky je výhodnější, aby ty květy byly seskupené pohromadě, a protože je vlastně větší šance, že těch toho hroznu květů si všimne ten opylovač. Takže většinou rostliny mají tu tendenci seskupovat květy do většího množství, do skupinek, než teda vytvářet ty květy samostatné. A když už jsou samostatné, tak jsou většinou veliké, aby si toho ten opylovač všiml na první pohled. Tak já si teda nemůžu pomoct, ale vždycky rád zkouším, jsem učitel, tak si aspoň vyzkoušíte, jak dobře znáte rostlinky. Tak poznáte první květy? Svlačec, koukol, jasný, paráda, svlačec rolní. Tak tohle to určitě poznáte taky? Tak, výborně, sněženka, podsněžník, bledujarní. Tyhle ty rostlinky, těm se říká nivální rostliny, protože botanika je velice zajímavý obor. Nivální rostlinky jsou rostlinky, které opravdu spolíhají úplně na, jakoby, na ty nejprvnější nebo nejdřívější termíny rozkvětu. A nivální znamená jakoby sněžný v překladu, tak jsou to rostlinky, které často kvetou ještě ve sněhu nebo pod sněhem a čekají vlastně jenom na to, až ten sníh sleze a rovnou už vykouknou hotové květy. Samozřejmě takové rostlinky musí mít nastřádaný zásoby z předchozího roku. Takže většinou tyto rostliny mají nějaké cibulky, kde ty zásoby jsou schované, a nebo jsou to dřeviny, které mají pořádný kořenový systém, odkud táhnou ty první živiny. Takže já tady ještě dojedu sněženka, podsněžník, bledule jarní. Tyhle ty bledule jarní u nás, ono teda není to jenom u nás, ale na vrchovině je nádherná přírodní rezervace Ransko. Tady jsem to schválně vyfotil, jezdíme tam s rodinou každý rok. Je to asi 700 hektarů nádherného lužního lesa, kde vám opravdu na těch 700 hektarech rozkvétá tohleto. Jsou tam vyhrazené chodníčky, mezi těma sněženkama potom rozkvétají líkovce, jsou tam olše, je to většinou olšina, jsou tam jaterníky, občas nějaký plicník, takže je to prostě úžasná věc. Ti včelaři, kteří tam jsou ve okolí, říkají, že prostě ty jejich včelstva jdou nádherně do síly, protože samozřejmě ta sněženka je zdrojem jak pilu, tak prvního nektaru. Takže opravdu mít tohleto poblíž baráku, poblíž včelnice, je to největší štěstí, co můžete mít. Takže nivální rostlinky. Jo? Ještě možná stojí za to říct, že sněženka je u nás původní, pardon, bledule je u nás původní, ta sněženka je nepůvodní. Ta se sem dostala do České republiky někde z ze západní Asie, takže z toho Blízkého východu. Činností člověka se rozšířila v podstatě už před staletími, takže se u nás chová, jako kdyby teda původní byla, nicméně původní je ta bledulky. Jsou to obě jedovatý rostliny, nicméně do nektaru se žádné jedovatý látky nedostávají, takže tohleto je třeba dávat pozor na malé děti, pokud to máte na zahrádce, tak já vím, že malé děti oblizují kde co, takže jednou jsme naše holky taky jako přistihli, že tam jako už měli tendence obírat sněženky a ochutnávat, takže bacha na to, jsou jedovaté a můžou jakoby vyvolat
poměrně velký zdravotní problémy. A hlavně teda nejvíc jeduje v těch cibulkách, ale to si asi těžko může někdo splést nějakou cibulí a vykopat si to místo toho. Tak, jak jsem říkal, ty samostatné květy najdeme málo kdy. Většinou ta rostlinka vytváří takzvaná květenství. Ta květenství má jakoby dvě velké skupinky. První skupinka jsou hroznovitá květenství. Hroznovitá, protože vychází z jakoby nejstaršího typu květenství, a to je přímo hrozen. Tady ho máme na nákresu. Já teď tady mám příklady takových nejznámějších včelařsky významných rostlinek, takže se na to podíváme, zase si můžete vyzkoušet, jak jste na tom s botanikou. Tak, ještě možná hroznovitá květenství, co je charakterizuje. Charakterizuje je to, když se podívám na nějaký obrázek, aby to bylo pěkně vidět, tak rozkvétají vždycky od okraje směrem do středu, anebo tady bychom mohli říct i jakoby ze spoda směrem nahoru. Oproti potom dalšímu typu květenství, kde to je naopak, kde rozkvétají nejdříve jakoby nahoře a potom jedou směrem dolů. Takže to je takový jakoby zásadní rozdíl. Říkám, ten hrozen je jakoby nejstarší typ květenství, všechna ostatní jsou od toho odvozená. Uvidíte třeba podobný hroznuje klásek. Tam jenom došlo ke zkrácení nebo vlastně k úplnému zániku těch vedlejších květních stopek, takže vlastně ty květy přisedají potom na ten hlavní stonek. Jo? Když se na to podíváme. Tak, jo, tady máme klásek, takže vidíte, že ty jednotlivé květy přímo přirůstají jakoby na ty stonky. Tak, no, už to tam stejně bylo. Tak prosím vás, první hroznovitý květenství asi poznáte, střemcha voná. Významná dřevina, je to vlastně strom až keř, někdy ten strom může dorůstat až 12 metrů. Většinou bývá součástí těch mezí spolu s trnkama nebo tím hlohem, alespoň třeba u nás na Hlinecku. Je charakteristická úžasnou vůní, je to teda růžovitá rostlina, patří to mezi růžovité nebo do čeledi růžovitých. Jeden z prvních takových masivních květů. A je to hojně navštěvováno včelami, nicméně pokud kvete něco, ten nektar nemá takovou cukernatost. Včely, to dobře víte, dávají vždycky přednost jakoby větší cukernatosti. Takže pokud spolu se střemchama rozkvete něco jiného, třeba ta řepka, kterou máme tady, tak vždycky dají přednost té řepce a prostě na tu střemchu se nám vykašlou. Takže střemcha voná, ještě teda tady budeme mít tu řepku, poznáte, co je tohle? Hořčice, přesně tak. Jo, brukovitá rostlina také, příbuzná té řepce, vidíte, že je velice podobná tím květenstvím. Tak, hořčice setá nebo hořčice rolní může být i skutečně jakoby planá rostlinka. Ta řepka, ta už je vyšlechtěná. Často bývá ten řepkový med neoblíbený. A já se teda tady musím té řepky zastát, protože opravdu spousta včelařů mě třeba řekne, řepku i med to ani nevytočím, třeba schovám medníky a dám je potom místo krmení na zimu. Určitě je to dobrý způsob, jak nechat vyzimovat včely. Určitě to bude lepší, než zimovat na cukru, protože tam bude spousta jakoby těch aktivních látek z rostlinek. Nicméně třeba já osobně mám řepkový med úplně nejradši, a třeba v naší rodině si pro sebe zásadně nechávám, máme vždycky na kuchyňský lince dva medy, manželka s dětskama má lesní med, já mám ten řepkový. Řepka totiž obsahuje brasiny. A brasiny jsou rostlinné látky, které skutečně velice dobře likvidují rakovinné buňky v těle. Takže proto říkám, řepkový med užívat, jak jen to jde. Myslím si, že ta chuť, já teda ji považuji za velmi lahodnou. Přijde mně, že naopak ten řepkový med sladí mnohem víc, ona přece jenom ta glukóza, která je tam více zastoupená než fruktóza, jakoby pocitově na tom jazyku je o něco sladší. Takže já třeba osobně preferuju skutečně ten řepkový med. Přijde mně, že to líp sladí a hlavně teda děláte něco i pro to své zdraví. Samozřejmě druhou věcí jsou postřiky, kde ta řepka skutečně u nás třeba na Hlinecku máme každoročně problém. Řeší se nějaké úhyny včelstev kvůli bezohledným zemědělcům, který prostě vám jedou na to pole třeba v 10 hodin během plného rozkvětu.
A nedej bohu, když vám tam smíchají, aby ušetřili naftu nějaký dvě látky do postřiku najednou, kde sice ono vám na těch látkách samostatně píšou, že jsou pro organismy neškodné, nebo většinou teda neškodné pro hmyz, většinou to bývá hodně jedovaté pro vodní organismy, ale ono, když potom smícháte dva postřiky dohromady, tak možná sice ušetří ten zemědělec nějakou naftu, ale každopádně vám zabije obrovské množství včel. Takže bohužel zemědělci jsou neponaučitelní. Vůbec si neuvědomí, že třeba u té řepky, pokud je to skutečně klasická řepka, dneska už se využívají samosprašné, nebo jakoby spíš dostávají se víc a víc jakoby na ty pole samosprašné odrůdy, které vlastně nepotřebují opylovače. Tak pokud je to klasická řepka, tak ten zemědělec by si měl uvědomit, že díky opylovačům se ta úroda navýší až o 30%. Když tam máte někde včelstva, nebo když tam opravdu prostě lítají pravidelně včely, tak ten výnos je prostě pro toho zemědělce zásadní. 30% mít na úrodě nebo nemít, si myslím, že je hodně, hodně znát. Jenže říkám, často ti zemědělci, a teď jakoby nechci snižovat, ale prostě jsou nevzdělaní a nenechají si třeba často ani nic vysvětlit, takže to je potom obrovský problém. Jo, nicméně teda samosprašné plodiny bohužel produkují i mnohem méně nektaru, takže nejsou ani tak navštěvovány těmi včelami. Ono teda kvůli těm postřikům potom je to možná i lépe, protože aspoň nepřijdete o množství včel. Nicméně teda jako taková řepka olejka, říkáme, to významná plodina a ten med je velice zdravý. Tak, další. Zkusíte si typovat ta žlutá kytička, co by to mohlo být? Ještě jednou? Takové suché svahy, suché zahrady opuštěné, které se ne tak často sekají, nebo okraje lesů. Řepík lékařský, významná léčivka, možná to znáte, kdo má žaludeční problémy, nebo řepíkem se i třeba malí děti omejvají, když jsou opruzený. Jo, celkově výborné na trávení, ale výborné i pro včely. Zdroj pilu a zdroj nektaru. Tohle to všichni znáte. Říká se tomu bouřka, že jo, rozrazil rezekvítek, u nás těch rozrazilů je obrovské množství, rozrazil třeba lékařský, perský, tak tohle to je zrovna ten rezekvítek, říká se tomu taky bouřka. Zase pro včely může být takovým jakoby doplňkovým zdrojem nektaru i pilu, krásně je vidět, ty květy jsou jemný, při dotyku často rychle opadávají a ta včela, když přilétne, tak se většinou chytne těch dlouhých tyčinek a díky tomu ten pilí ulpívá hodně na bříšku a teda využívá hlavně nektar. No a tohle to znáte určitě, nebo nevím, jestli tady ve vašich nadmořských výškách znáte, ale v nížinách je to invazivní rostlina, která se k nám dostala z Ameriky. Jasně, akát, trnovník akát, takže řepík lékařský rozrazil rezekvítek, trnovník akát. Akát je krásným příkladem rostliny, která si dokáže pohlídat svoje okolí, aby neměla konkurenci, tak svými kořeny vypouští jedovaté látky do okolí a tím brání růstu jiných rostlin kolem svého kořenového systému. Jo, je to taková zajímavá strategie některých rostlin. Samozřejmě není to, že by pod akáty nic nerostlo, třeba takový kopřivy, ty to zvládnou, kopřiva je hodně odolná, ale jakoby, jo, není to taková bujná vegetace, kterou najdete třeba zrovna v tom lužním lese. Takže trnovník akát je tady v tom zase jakoby o něco dopředu. Sice říkáme to nepůvodní rostlina, ale neskutečné výnosy pilu i nektaru. Tam opravdu ty přínosy jsou třeba 5-10 kg sladiny během jednoho dne. Škoda, možná na některých místech ekologové to likvidují a jsou skutečně vykácené celé porosty těch původních akátů. Nevím, z pohledu biologa, jakoby asi je to špatně, když ty invazivní rostliny převálcují tu původní vegetaci, ale z pohledu včelaře samozřejmě je to významná rostlinka, významný zdroj nektaru. Tak, tahle ta rostlinka je nepřehlédnutelná svou barevností. Jo, víte, jak nádherně hrajou ty barvy od modré do žluté. Modré jsou většinou ty listeny, žluté jsou jednotlivé květy. Viděli byste?
Černýš, takhle vypadají černýše. Černýš hajní je takhle barevný, potom když jsou jenom žluté květy, tak je třeba černýš lesní. Zase hodně rozšířený podél lesu, jo, vytváří takové ty okraje lesních porostů a hojně navštěvovaný včelami zase. Takový příjemný doplňkový zdroj mezi těmi snůžkami. Oni černýše vám kvetou třeba od května až do září. Tam je úžasné to, že vlastně ty rostliny díky obrovskému množství květů, ty hrozny vám postupně dokvétají a máte zajištěný třeba 2-3 měsíce vlastně jakoby podněcovací snůžky. Takže ty včely nikdy nebudou na suchu, pokud tam takovýhle porosty máte. Tohle to je taková kontroverzní rostlinka. Je to léčivka, ale léčivka jenom, když se ta dávka dobře odhadne, to znamená, člověk by to neměl nikdy sbírat. Náprsník, že jo, červený. Náprsníky obsahují digitonin, což je látka, která se z toho extrahuje, hlavně se kvůli tomu pěstují žluté náprsníky. Je to vlastně, využívá se to jako lék při srdečních problémech, různý arytmie, kdo má problémy se srdíčkem, většinou potom dostává léky s tím digitoninem v nějaké formě. Jo, takže tam je to přesně dávkované všechno. Člověk se s tím může skutečně otrávit. Vždycky si vzpomenu na moji maminku, která kdysi jsme tam měli jakou úrodu, někde se to vysemenilo na zahrádce a mamka to prostě posekala, když to odkvítalo, hodila to někde na kompost a naběhly tam slepice, které se zobnou kde co. A je to prostě přírodní výběr, i v tom vašem kurníku probíhá, ať chcete nebo ne. Prostě několik slepic se nazobalo těch květů a skutečně zdechly. Prostě pravděpodobně potom na nějakou srdeční zástavu, protože ten digitonin prostě ovlivňuje to srdíčko. Jo, takže to je jinak u nás přirozeně kvetoucí rostlina. Říkám, když se vám vysemení, jsou to nádherný až třeba metr a půl vysoký rostliny s obrovskými hroznovitými květenstvími. Tak, dostáváme se na ten klásek. Jak jsem říkal, vychází z hroznu, jenom se nám zkrátily ty vlastně stonky, takže ty květy téměř přiléhají úplně, jakoby ne ten základní stonek. Určitě poznáte tohle. Může to být pro včely významné pouze jako zdroj pilu, protože to nemá nektária, takže nektar tam nenajdete, nebo včely tam nenajdou. Určitě znáte. Výborně, jitrocel. Takže jitrocel u nás máme tři druhy, jitrocel kopinatý, prostřední a největší, jsou všechny léčivé, že určitě všichni víte, že si můžete koupit v lékárně jitrocelový sirup, můžete si udělat i mnohem kvalitnější doma. Jo, opravdu na vykašlávání neznám lepší lék než jitrocelový sirup, možná potom ještě bezinková šťáva z těch plodů bezinek. A ještě to samozřejmě zastavuje krvácení. Vody jak živa byl známý jak v lidovém léčitelství, že když se někdo pořezal, tak se rozmačkaly listy, dávaly se na ránu. Tohle to byste mohli jaký poznat. Hluchavkovitá rostlinka, zase typická pro okraje lesů. No, je to čistec, jo, čistec lesní. V podstatě byste si to mohli splést nějakou hluchavkou nachovou nebo něčím podobným. Jako, no, neměl by si to člověk splíst, ale dá se to. A tohle je zajímavá rostlinka, dvouletka, divizna. Máme u nás diviznu velkokvětou, to je ona, nebo diviznu malokvětou. Jenom taková věc, pokud holdujete bylinkám, sbíráte bylinky, tak bacha na odkvetlé květy, anebo na semínka. Já si vždycky vzpomenu na tchýni, která nám trhala divizny a jakoby, že tím se snažila podpořit naše zdraví. A já kdysi, když už tam zůstal jako mi na dně pytlíku takový ten binec s rozmačkanýma květama, tak jsem to všechno vysypal, spařil vodou a to jsem ještě v té době nevěděl, že semínka jsou mírně jedovatá, vyvolávají nauzeu, jakoby návaly na zvracení. Takže ono sice je to perfektní na kašel, divizna je jakoby dobrá, ale nesmí to obsahovat semínka nebo jakoby byť nezralý semínka. Jo? Náznaky, jakoby může to být pro člověka hodně nepříjemné, takže dodnes obvinuju tchýni, že mě chtěla otrávit diviznou. Ne, naštěstí tím se jako neotrávíte, může to být jenom nepříjemné žaludeční problémy. Tak, tohle to byste mohli poznat. Taky vlhké louky kolem rybníků. Často se to nechávalo nesečené, aby se to hodně vysemenilo a spevňovalo to břehy třeba nějakých toků nebo těch rybníčků.
Rdesno, hadí kořen, že jo. Taky léčivka protizánětlivá, léčili jste s tím různé záněty trávícího traktu, takže to máme rdesno, hadí kořen. Tohle, nevím, máme to všude, ale člověk si toho většinou nevšimne, protože to je malinká hluchavkovitá rostlinka. I když posekáte trávník, tak ona tam většinou velice záhy doroste a vykvete. Zase doplňkový zdroj nektaru i pilu. Černohlávek, jo, černohlávek obecný. A tohleto je u nás invazivní rostlina, někdy opravdu vytváří úplně neprostupnou džungli, hlavně kolem toků, protože se často ty semínka přenáší vodou tekoucí, pochází z východní Asie, z Ruska, ze Sachalinu, má to i v názvu křídlatka sachalinská. Ale taky pokud vytváří nějaké ty velké porosty, může být hodně významným zdrojem nektaru i pilu pro ty pro včelky. Tak, jehnědy. Jehněda je v podstatě něco jako klásek, akorát, že je to převislé květenství. Takže vlastně klásek obrácený, jo, opačně. Máme tady nějaké rostliny signifikantní, které nám přeturčují třeba předjaří, tak tohle to bychom měli poznat. Líska v podstatě stejně nebo podobně vypadá olše. Jo? Takže líska obecná, máme u nás lísku tureckou, takže všechno to vypadá podobně. I když je to rostlinka, která je větrosnubná, tak ale opilovači to hojně navštěvují, protože je to významný a dobrý zdroj pilu. V podstatě něco podobného podle listu určitě jste poznali. Břízu bělokorou nebo břízu obecnou, zase může být doplňkovým zdrojem pilu. A co se týká pilu i nektaru, tak tady máme úžasná vrba jíva. Že? To je ta dvoudomá rostlinka, jak jsem říkal, zvlášť samec, zvlášť samice. Takže na jednom stromě, na jednom jakoby jedinci máte samčí květy, na druhém samičí. Tohle to, co to je za květy? Ty kočičky, to jsou ty samičí, že jo? Je to pil, pardon, samčí, takže jakmile je tam pil, je to samec, jo? Pil je vždycky samec, jakmile je to jenom takový stříbrný, tak to jsou květy samičí. Obecně vrby, nemusí to být jenom vrba jíva, košíkářská, těch vrb je u nás asi 50 druhů, je hodně dobré udržovat ve svém okolí, protože skutečně jsou jakoby brzkými zdroji nejenom toho pilu, ale i nektaru. A některé druhy vrb vám kvetou třeba taky ty 2 měsíce v kuse, takže jsou úžasný. Třeba mám kamaráda, naštěstí bydlí asi 2 kilometry ode mě, a ten teda se jakoby zařekl, že vytvoří jakoby v té naší oblasti genovou banku všech vrb v České republice. On to je takový šílenec, vždycky, když se do něčeho dá, tak jednu dobu měl největší sbírku sukulentů pryšců a jezdili si tam koukat všichni jeho známí. Je to teda doktor na Univerzitě Palackého, takže teď mám kliku, že začal už asi druhým rokem sbírá vrby. Jezdí, kdekoliv vidí, prostě on je schopný třeba jet vlakem a vystoupit na zastávce, když někde vidí vrbu, zajde tam, natrhá proutí, pak zase sedne a pokračuje dál ve své jízdě. Ty lidi, který bydlejí kolem něj, hrozně nadávají, protože prostě všude, kam přijdete, jsou nastrkaný proutky. On to prostě napíchá všude. V okraje lesů, jo, kolem rybníčku, je mu jedno, jestli to je cizí pozemek nebo jeho, takže jako je to bomba, jsem od něho asi 2 kilometry, takže těším se, až to tam všechno poroste, zatím říkám, dělá to 2 roky, takže ty vrby ještě tak rozrostlé nejsou, ale dělá tam slušnou jakoby zásobu nebo slušný porost těch vrb, takže vrba jíva. Tak, velice zajímavé květenství je okolík. Vytváří vám to takový jakoby vějířek květů. Typickým okolíkem je, všichni znáte, petrklíč, prvosenka jarní. Zase je to u nás významná léčivka, i když těch prvosenek je v poslední době jako hodně, hodně málo. Přijde mně, že ubývají třeba i u nás, když si vezmu, co pocházím z takové vesničky, tak já jako dítě si pamatuju, tam byly žluté porosty prvosenek, dneska tam prvosenku téměř nenajdete. Je to škoda, zase výborný zdroj nektaru i pilu. Tak, zajímavá rostlinka, no obě jsou. Tak, tohle je rostlinka, která vám kvete až někdy na podzim,
Hedera helix, že jo, břečťan. Zajímavá tato rostlinka je tím, že má takzvanou heterofilii. Má různé tvary listů. Najdete tam listy vejčité, ale najdete tam i listy vlastně jakovýhle trojlaloční. Kvete ta rostlina až ve stáří většinou několika let, třeba 5, 6, 10 let stáří, vám teprve začne poprvé vykvétat. Je to rostlinka známá svou dlouhověkostí, i třeba několik stovek let není výjimka. Je využívaná třeba hodně v Anglii jako popínavá rostlina, která chrání fasádu, protože vlastně vám vytvoří úplně kompletní porost, který třeba brání navlhnutí fasády před deštěm, ono to pěkně steče, zároveň je to taková jakoby nějaká izolace. Nicméně nepříjemné může být, že má takzvané příčepivé kořeny. To jsou kořínky, které mají úžasnou vlastnost. Ten kořínek, jakmile najde dutinku, tak do ní vleze a kompletně tu dutinu vyplní. Jak když někde prostě fouknete tu pinu, která se vám expanduje a tím vlastně se on zachytává a roste. Takže po břečťanu byste mohli i jakoby v pohodě vyšplhat a nemusíte mít strach, že spadnete, protože on je velice pevný. Nevím, jestli jste někdy zkoušeli strhnout porost břečťanu někde z nějaký zítky, ale opravdu to je velice těžko. Takže to je břečťan, zase má léčivé účinky, lajce by to neměli, nebo člověk by to neměl sbírat jako bylinkář, protože ty aktivní látky jsou tam v takové koncentraci, že by nám to spíš ublížilo. Nicméně Hedelix je přípravek, který si koupíte v lékárně zase na odkašlávání, takže ty látky, když se projedou někde farmaceutickým průmyslem, tak v určité koncentraci můžou být pro nás poměrně zajímavé a hodně léčivé. Takže to je břečťan popínavý. A poslední možná poznáte, napovím vám, že v pozdějším období ty řapíky nebo stonky červenají a červenají i listy. A podle toho to dostalo název, má to takový až jakoby barvu jako krev. A proto je to svíra krvavá, správně, už to někde slyším. Takže zase významný zdroj pilu i nektaru. Nicméně má to velice nechutný, takový černý bobule. Ono je to mírně jedovatý, takže jakoby i ta chuť je hodně nechutná, tím by se těžko někdo otrávil. Tak, hlávka neboli strbowl v podstatě vypadá trošičku jako klásek, jenom je tady silně zvětšená ta květní stopka, vlastně, na které přisedají květy, takže ono to vypadá, že to je opravdu takový jakoby chuchvaleček květů. Typickou hlávkou, typickým strboulem, tak všichni znáte, že jetel. Jetely u nás dneska jsou většinou takhle jinak. Jetel je významná pícnina a protože je významnou pícninou, tak se šlechtí. Takže u nás může i splaňovat, ale víceméně ty porosty, co najdete na polích, jsou nějaké kultivary. Jsou to tetraploidní, myslím, jakoby kříženci. Tetraploidie znamená jakoby umělé navýšení chromozomálních sad v rostlině. Kdyby se tohleto vytvořilo u člověka, tak vznikne zrůdička a neživotaschopná, takže by vám takový zárodek vůbec nepřežil a vlastně došlo by k potratu velice záhy. Naopak u rostlin, takovýhle mutanti, který mají navýšený genetický jakoby sady chromozomů, naopak mají jakoby často významný pro nás vlastnosti užitkový. Navýší se prostě, já nevím, třeba úroda z toho, jo, nebo prostě celkově ty rostliny jsou třeba odolnější vůči nějaký nemoci. Takže my ty rostliny vlastně uměle mutujeme. Často se využívá tady k těm mutacím ozařování rostlin. Jo, je to neskutečné, kdybyste věděli, jakým způsobem třeba byly vyšlechtěny různý kultivary obilí, tak byste to nikdy nejedli, protože ty rostliny se opravdu ozařujou, jo, dělají se s tím nejrůznější brikule. A potom se jakoby ty vzniklí mutanti dále vlastně jakoby rozmnožují. Díky tomu prostě máme ty výnosy, jaké jsou. To není jenom tím, že bychom vybírali ty nejlepší jedince, ale prostě my vytváříme mutanty. U toho jetele, ten je významnou vlastně pícninou už někde od 18. století. A ty mutantní rostliny většinou jsou teda pro včelky,
jakoby nedostupné, nebo jinak, mají tak velké květy, že v podstatě včela není schopná dosáhnout sosákem na dno toho květu, aby odebrala nektar. Takže většinou to využívají jenom jako zdroj pilu. Někdy si třeba poradí čmeláci, ale i včely, že vykoušou do květu díru takhle z boku a vlastně tím se dostanou k nektárím. Jo, přemýšlím nějaký ty tetraploidy, myslím, že javorina je u nás rozšířený jetel, praděd a no je jich hodně, nejsem zemědělec, tak jenom co mi tak utkvělo v hlavě. Jo, jinak teda jetel luční je ten původní, ze kterého byly ty ostatní vyšlechtěny. Proč se hodně využívá ještě jako zelené hnojivo? Viděl by někdo třeba, proč zrovna jetel se využívá jako zelené hnojivo? Obecně totiž bobovité rostliny, kam patří jetel, mají na svých kořenech symbiotické bakterie, říká se jim hlízkové bakterie. To jsou bakterie, které vytváří takové jakoby nádůrky na kořenovém systému tohoto jetele a jako jedny z mála organismů jsou schopné stáhnout vzdušný dusík, který ho je, že jo, 78% ve vzduchu, takže jakoby neomezený zdroj v podstatě hnojiva, ale pro rostliny nevyužitelný. Nicméně, bobovité rostliny mají tu úžasnou schopnost, že tenhle ten vzdušný dusík dokážou vázat díky symbiotickým hlízkovým bakteriím ve svých kořenech. A pokud někde zasázíte jetel, tak skutečně už není potom potřeba to pole hnojit. Protože když to posečete, využijete to jako pícninu a ty kořeny, které tam vždycky zůstanou v tom poli, když se rozloží, tak se vlastně uvolní veškerý ten dusík, který ta rostlina natáhla, nebo ty kořenové hlízkové bakterie, které natáhly do toho kořenového systému. Tak když se zetlí, tak zůstane v té půdě. Takže je to prosím vás až několik tun dusíku na hektar ročně. Když takhle byste pravidelně, jakoby, pokud jste tady zemědělci a využívali jetel jako zelené hnojivo, tak není nic lepšího, než když prostě po nějaké sklizni vysejete jetel a potom ještě to můžete, že jo, posekat, zasilážovat, nebo já nevím, co se s tím všechno dá dělat, a zbytek zavorat. Jo? Proto se bobovité rostliny obecně využívají jako takzvané zelené hnojivo. Jako jediné rostliny díky symbiotickým bakteriím dokážou vázat vzdušný dusík. Tak, poznáte možná tohleto, to je rostlinka. Vypadá to jako budlák, ale je to štětka. Štětka, takový zvláštní název, ale připomíná to jako malířskou štětku. V poslední době se dostává do podvědomí lidí jako bylinka, která napomáhá v boji proti borelióze. V rekonvalescenci lidí, kteří si prošli boreliózou. Můžu vám říct, že sám jsem letos v prázdninách, a to jsem ani neměl klíště, byl na houbách a poštípali mě komáři. Na 14 dnů jsem skončil na infekčním oddělení, protože jsem téměř ochrnul na nohy díky borelióze. Takže jsem se z toho dával dohromady docela dlouhou dobu a bylinkové čaje z té štětky pomáhají opravdu v té rekonvalescenci proti borelióze. No a určitě všichni znáte z louky planě krásně kvetoucí poměrně velký květy. Pozná někdo? Chrastavec. Jo, chrastavec rolní. Takže takhle vypadá chrastavec. Dobrá, to je hlávka. Lata. Tady vás nebudu trápit, tohle je arálie, je to zase rostlinka, která je dovežená někde z Ruska, z oblasti Sibiře. Je to takový vysoký keř, nebo někdy to může až jakoby připomínat strom, hodně ostnitý, dobře vyráží vegetativně, vytváří obrovský květenství, obrovský ty laty. Je to hodně navštěvovaný včelama, nicméně zahrádkáři to moc nemusí, protože sekat kolem toho, když se o to otřete, tak opravdu ty trny jsou tak ostrý, že si tím roztrhnete kůži jedna, dvě. Takže to je areálie štíhlá, zase se využívá jako léčivo, hodně dělají se z toho, údajně se extrahují látky depresivní onemocnění, nervový onemocnění, ona celkově jakoby sklidňuje nervovou soustavu. Ptačí zob, zase že využívá se třeba do zelených plotů, a teda včelasky nevýznamný, ale dal jsem to sem, protože těch lat v přírodě moc nenajdeme, je šeřík. Jo, takže okrasná vlastně dřevina nebo keř, který ale včelky zrovna dvakrát moc nenavštěvují. Takže to je lata.
A dostáváme se k chocholíku. Zase vidíte, že to je zajímavé květenství, kde ty nejspodnější květy vytváří delší a delší květní stopky, které vlastně jakoby dosahují na úroveň toho nejhornějšího kvítku. Typickým chocholíkem, tohle to byste mohli poznat někde, je to hodně významný zdroj brzkého pilu a i nektaru. Dokonce pokud máte takhle vysloveně les, javor, paráda. Javor, tohle to je mléč, ale obecně javory. Tak javorový, že jo, znáte javorový sirup třeba v Kanadě, je to národní strom, tam to nařezávají a z té sladké šťávy, kterou vyváří, potom získávají teda sirup. No a tohle to je prach obyčejná, výborně, jabloň domácí. Jo, zase můžete vidět někde ještě takový ty prvotní, nešlechtěný jabloně, planý, který se téměř nedají jíst. Taková ta takzvaná pláňata, zase bývají součástí třeba i těch mezí. Jo, třeba u nás ještě jsou oblasti, kde to je vidět, to jsou stromky, které mají snad 100 let, tlustý kmen, maličký, zakrslý a ty plody jsou tak kyselý, že v podstatě to není k jídlu. Tak, úbor. Úbor je typické květenství pro hvězdnicovité rostliny. Ono to vypadá, taky se tomu někdy říká biologický květ. Máte pocit, že se koukáte na jeden květ, zvlášť teda tady, že kopretina sice je otočená, ale tady je to kvůli tomu zákrovu. Protože teda to květenství vyrůstá z květního lůžka, které má ve spodní části takzvaný zákrov. To jsou ty takový zelený jakoby lístky, ta zelená báze, ze kterého vyrůstají všechny ostatní květy. Takže tohle to, co vypadá jako jeden květ, je ve skutečnosti obrovské množství dílčích květů. Na okraji toho květenství jsou takzvané květy jazykovité. Ty vytváří jak ty krásný, dlouhý vlastně květní lístky, které mají za úkol upoutat opylovače. A takhle v prostřed máme jednotlivé květy trubkovité, které pak poskytují v podstatě ten nektar a pil. Jo? Ty květy jazykovité neprodukují tolik pilu a nektaru, jako ty květy trubkovité uprostřed. Takže tohle to všichni určitě znáte. Slunečnice, že jo, tohle to byste mohli taky poznat. Oproti tady té rostlince, jak tohle to spíš preferuje suší louky, bodlák, paráda, a tohle to je podobný bodláku, akorát, že nepíchá, pcháč, jo, pcháče. Takže jsou bodláky, ty mají ostny a pcháče, ty teda jsou holé. Tak, tohle to by byla teda kopretina bílá, tu tady mám vysloveně jenom kvůli tomu zákrovu, abyste viděli, jak vypadá to květenství, ten úbor ze spod. Tady zmíním jednu věc, úžasná, říká se tomu fotonastie, hvězdnicovité rostliny dokážou díky jakoby svým růstovým pohybům otáčet květy za sluncem, jak se říká, že otáčí se za sluncem. Tam je to fakt, pod květem se vlastně začínají, nebo se rozdělují a množí buňky podle osvětlení a tím vlastně dokážou jakoby stáčet celou tu stopku a tím natáčet tím květem. Existují potom třeba i spánkové pohyby. Jestli jste někdy viděli, nebo jestli já nevím, abyste mohli porovnat, když jdete do lesa hodně brzo ráno třeba na houby a potom odpoledne, tak šťavel kyselý, to je ten lesní čtyřlístek, se tomu taky někdy říká, nebo lesní jetel, tak ten má typický zase spánkový pohyby. Na noc se zavře květ, potom přes den se otevře. Jo? Dokonce třeba to využívá hmyz, jako vysloveně se tomu říká hmyzí noclehárny. Ty květy, protože to je generativní orgán, tak květ z celé rostliny má nejvyšší teplotu. Často má třeba i o 2, o 3 stupínky vyšší teplotu, ten květ nebo celé květenství, než třeba stonek. A proto se na ty květy i stahuje hmyz, nejenom, že tam má zdroj potravy, ale zároveň ten květ jakoby je vyhřívaný. Jo? Protože pro tu rostlinu je to tak důležitý orgán, tak veškerý živiny potom během toho vlastně kvetení směřuje právě do toho květu. Jo? Je to vlastně jako budoucí generace, že jo? Semínka zajišťují přežití toho druhu. Tak, tady určitě taky poznáte. Chrpa, paráda. Tohle je rostlinka hodně jakoby běžná. Lidi tomu většinou říkají, že to je jako pampeliška. Ono to pampelišku připomíná. Ta by patřila také mezi ty hvězdnicovité, ale ta je tak běžná, že tu tady ani nemám. Viděli byste? Škarda.
Jo, tohle to se jmenuje škarda dvouletá, zase významný zdroj pilu i nektaru, takový ty typický louky, které se sekají opravdu třeba jednou, dvakrát ročně zemědělci, jo, není to prostě co chvíli, když se někdo udržuje trávník, tak tam najdete i takové zajímavé rostlinky. Suché trávníky, takový většinou i svážky a spíše zásaditější půdy, miluje tahle ta nádherná rostlinka, viděl by někdo? Výborně, jestřábník. Gregor Mendel o tom dělal genetické pokusy na jestřábnících. Takže jestřábník oranžový. Máme jestřábník žlutý, ten připomíná škardu. A v podstatě teď mě napadlo ještě jedna věc. Jestli jste koukali na poslední včelařství časopis, tak tam psali o starčekách. To jsou rostlinky, které v podstatě starček, dá se říct, že připomíná i tu škardu. To je rostlinka, která v sobě má hodně jedovaté látky. To jsou ty nějaký pyrolizidinové alkaloidy. To jsou látky, které můžou ve velkých koncentracích způsobovat jako hodně závažné otravy. Díky nim odumírají jaterní buňky, takže vám vlastně to jakoby oddělá játra. Takže se zkoumalo, jestli škardy, které v některých oblastech můžou tvořit významné porosty, tak jestli ten med, který třeba může dělat z té škardy i významnou jakoby složku toho medu, tak jestli to může být toxický i na člověka ten med. Tak údajně teda v dole dělali pokusy a zjistili, že snad teda ne, že u nás v podstatě jedovaté medy mít nemůžeme. Možná jste slyšeli, že jedovaté medy třeba mívají ve Středomoří. Pokud tam nasbírají včelky, tuším, že to je z Rhododendronus azalec, tak tam to má jakoby takový silnější účinky. Údajně to třeba jakoby může opravdu člověka uspat. Vysloveně někde bylo psaný v nějakých historických análech, že to v minulosti jakýsi antický panovník využil, aby uspal jakoby poselstvo, tak využil takovýhle med. Takže jo, ty medy jsou známí svými účinky od pradávna a nemusí mít jenom ty blahodárné účinky, můžou teda fungovat i tímto způsobem. Tak, vrcholičnatá květenství. Oproti tím hroznovitým květenstvím rozkvétají z vrchu dolů. Takže to je ten rozdíl pro to vrcholičnatý, že začínají na vrcholu. Jo, ty hroznovité jeli od kraje do prostřed, vrcholičnatý jedou od prostřed ke krajům. Tak, máme tady několik typů, ne všechny jsou včelařsky významné. Já jsem tam dal jenom hlavně ty brutnákovité rostliny. Takže máme tady vrcholík, vidlan, srpek, že jo, mečíky, tam vůbec nemám její řek nebo vian, poměnky, ty uvidíte. Takže první je vian, poměnka lesní, že jo, všichni to znáte, máme u nás zase velké množství poměnek, je poměrně významná doplňková rostlinka, jako podněcující, takže produkuje pil, produkuje nektar, nicméně ta kvítka jsou velice malá, je potřeba, aby ten porost byl hodně silný, někde kolem těch toků, že jo, má ráda podmáčené věci, konkrétně teda ta poměnka lesní, spíše teda zakrytá nějakým lesním porostem, poměnka bahení, zase ta je vázaná přímo na ty vodní toky. Takže poměnky mají takový světle modrý, až by se dalo říct bílý pil. Tak, tohle vytváří mimo jiné ten jarní aspekt v těch listnatých lesích, hlavně třeba, já nevím, Morava, nebo tady, myslím si, že i u vás by to mohlo ještě být, tak znáte, sbírá se pricník lékařský. Zase pyrolizidinové alkaloidy to obsahuje obecně, brutnákovité rostliny, kam patří jak ta poměnka, tak pricník. Nicméně, že tahle ta skupina alkaloidů je poměrně široká, má mnoho zástupců, tak zrovna ty alkaloidy, který má plicník lékařský, neničí ty játra, takže díky tomu plicník můžeme skutečně využívat jako docela významnou bylinu, která podporuje léčení plicních onemocnění, zápalu, jo, anebo jenom obyčejného kašle. Zajímavá je ještě ta rostlinka tím, že květy mají barvu podle zásaditosti prostředí. Mohli byste si to i vyzkoušet, hrozně rád to dělám jakoby s našima holkama. Normálně utrhnete plicník, můžete to udělat i s kostivalem a když ho namočíte do roztoku, kam kápnete třeba ocet,
tak jakmile se během několika minut ta voda s octem dostane do té rostlinky, je to nasátý, stačí opravdu počkat do 5 minut, se to projeví, tak se vám ty modré květy díky kyselému prostředí začnou měnit do červená až do fialova. Jo? Takže nádherně vidět, obsahuje to nějaké antokyany barvivá, která jsou právě buď fialová nebo modrá, a teda ta rostlinka takhle dokáže reagovat na změnu kyselosti prostředí. Takže to máme teda, to máme plicník lékařský. Do stejné skupiny patří i, taky určitě všichni znáte, kostival. Zase je to léčivka, tady už bych nedoporučoval užívat vnitřně, nicméně třeba, když máte nějaký vyvrtnutý kotník nebo pohmožděninu, dokonce se říká, že to velice pomáhá i třeba na vředy. Udělat z toho takovou kašičku, nejideálnější jsou kořeny, nicméně, že je náročný ten kostival vykopat, on má ty kořeny docela hluboký, takže se dá využít i normálně nať nebo listy, udělat z toho kašičku, udělat obklad, úžasná léčivka a úžasný zdroj nektaru i pilu pro rostliny. Tahle ta rostlinka se k nám dostala z Ameriky, v poslední době se rozšiřuje čím dál tím víc. Svazenka vratičolistá, paráda. Poznáte to letos, jakože u nás zrovna ti zemědělci moc neholdují, jakoby včelí pastvě, takže když jsme na řepce olejce, tak jim to končí. Potom se tam zasází jetel, ale bohužel zase různě díky těm nesmyslným akcím a dotacím se u nás ten jetel během květu poseká. Takže ty rostliny, teda ty včely ani u nás třeba jetel nemají šanci využít. Tak minulý rok se poprvé objevila svazenka. Byla poměrně daleko od mýho stanoviště, ale když jsem kontroloval včely, říkám ti, co to je. Pil úplně tmavě fialový, až jakoby se to zdá, že černý. Poznáte, nezaměnitelný. Takhle tmavý pil může mít i mák, ale jo, tady v tom případě to byla skutečně svazenka, když jsem měl autem, tak jsem našel políčko, takže zalítávají. Je to zas významný zdroj pilu i nektaru pro rostliny. Tak, vidlán mají u nás hlavně hvozdíkovité rostliny, takže všichni určitě z luk znáte kohoutek luční. Tahle ta rostlinka je hvozdík kartouzek, paráda, a tohle to je ptačinec, že jo. Takže zase doplňkový zdroj pilu i nektaru. Patří sem různé silenky a prostě tohle to všechno, co se vyskytuje, třeba jakoby rudimentální stanoviště, nějaký takový výspy nebo železniční náspy, jo, takový opuštěný nějaký skládky, rádi tam ty hvozdíky nebo silenky rostou. Tak, takže to bychom měli přehled takových těch květů, květenství a nějakých takových základních včelařských významných rostlin. Já se s dovolením napiju. Tak, takže teď se konečně dostáváme k tomu, co je součástí těch květů. Nektar, medovice. Medovice teda není samozřejmě součástí květů. Nebo spíš takhle, ten zdroj pastvy pro včely. Tak jaký je mezi tím rozdíl, nebo co mají společného zase naopak? Tak základem je sladina. Sladká kapalina, takhle možná trošku. Tak, sladká kapalina produkovaná teda buď květy nebo nějakými producenty. Nektar je v podstatě rostlinná šťáva. Je to to samé, co máte v celé rostlině, jenom když to prochází těmi medníky. Já si to zrovním upravím, ono to je takový nepříjemný, když se slyším z boku. Takže je to vlastně rostlinná šťáva, která když prochází medníky, tak je obohacená o tu cukernou složku. V případě nektaru je tam opravdu toho cukru hodně,
Vytváří se teda ve specializovaných vyměšovacích pletivech, kterým se říká medníky, nektária. Bývají různě velká, to si za chvíli ukážeme. A teda je to vlastně vysloveně pobídka květu pro včelu. Přileď sem, když mě opílíš, dostaneš sladkou odměnu. Tak to funguje, fungovalo to vždycky. Tak oproti tomu teda medovice je taky rostlinná šťáva, ale nemá těch cukrů až tolik a má o něco méně bílkovin. Proč? Protože medovici produkují nějaký hmyzáci, většinou jsou to mšice, mery, molice, červci, puklice. A tenhle ten hmyz obecně nabodává rostlinu právě kvůli bílkovinám, které obsahuje ta rostlinná šťáva. A když se hmyz nabodne na rostlinná pletiva, na ta vodivá pletiva, tak je to jako kdybyste otevřeli naplno kohoutek a snažili se to zacpat jenom prstem. To prostě nejde. Jakmile se hmyz napíchne na takovouhle jakoby trubici, která vede v té rostlině šťávu, tak může udělat jenom jedno. Povolit vlastně všechno, co v tom těle jde a nechávat protékat tu šťávu svým tělem. Proto někdy se říká, že medovice jsou výkaly, to je nesmysl. Ta šťáva rostlinná protéká tím producentem medovice kontinuálně a neustále a poměrně rychle. Takže ten hmyzák, který se napíchne na tu rostlinku, si prostě stačí z té rostlinné šťávy odebrat to, co potřebuje, a pro ten hmyz jsou to hlavně bílkoviny. Jo, ty mšice nepotřebují moc cukru. Úplně minimum. Oni potřebují hlavně bílkovinu. Bílkovina je stavební kámen vlastně celého našeho těla, ale i těla hmyzu. Takže to, co si odebírají, jsou bílkoviny a v podstatě všechno ostatní protéká tou trávicí soustavou a vytéká to z toho hmyzu ven. Někdy, jestli jste zažili stát pod stromem, kde jsou přemnožený mšice, to je jako když prší. To prostě decentně odkapává ta šťáva, protože ta mšice prostě nedokáže si zastavit, jako sevřít svirače a tu šťávu jako nechat zadržet v sobě. To by ji roztrhalo. Jo, dokonce jsou strategie, k tomu se ještě dostaneme, tak já teda jenom za chvíli k tomu budu mít i fotky, tak abych nepředbíhal, tak co všechno ovlivňuje vlastně produkci toho nektaru, případně medovice. Samozřejmě máme tady počasí a podnebí. Zásadním způsobem ovlivňuje jak nektar, tak medovici. Deště. Jo, tak buď vám ten déšť vyplaví nektár, jo, nahředí to, nebo to přímo vyplaví z těch nektárí, nebo to přímo spláchne producenty medovice. Takže vlastně nakonec, pokud máme přemnožené producenty, ale do toho nám začne mohutně pršet, tak máme smůlu a medovice nebude. Samozřejmě závisí na délce intenzitě slunečního svitu, noční teploty, vítr. Hrozně moc závisí na tom, odkud ten vítr vane a jaký je, jestli je suchý, jestli vysušuje, nebo jestli je studený. Jo, takže tohle to všechno hraje obrovský vliv na nektarodárnost, případně na produkci medovice. Dokonce u těch rostlin, které jsou víceletý, já nevím, třeba zrovna ta divizna, kterou jste viděli, tak tam hraje vliv i počasí z předchozího roku. Jak bylo předešlý rok, tak podle toho ta rostlinka naroste. Když je dobrý počasí, tak dobře roste. Když je sucho, tak vám ta divizna naroste maličká a tolik užitku z toho ty včely mít další rok nebudou. Samozřejmě potom je to geomorfologie. Hlavně je to nadmořská výška. Dobře víte, že zhruba máme stejnou zeměpisnou šířku. Česká republika je malá, ale hrozně závisí na tom, jestli já jsem tam v Hlinsku, kde máme 625 metrů nad mořem, anebo jestli jsme tady v Polabí, kde je třeba 400, 200 metrů nad mořem. Jo? Manželka je ze Zlína, když jedeme do Zlína, tak tam závidím těm včelařům, protože tam je to třeba o 3 týdny všechno posunuté. Když přijedeme na Moravu, tam už to kvete, u nás je ještě sníh, takže hrozně moc ta nadmořská výška je, řekl bych, na našich podmínkách zásadní. Ale docela důležité jsou i takové drobnosti, jako je třeba orientace svahu. Třeba u nás v Hlinsku jsou svahy, které jsou otočené jižním směrem a na těch svazích dokonce lidi i třeba někde na oporu, a když jsou chráněné, můžou mít i vinou révu.
ale na severních svazích byste nikdy nedocílili, aby tam ta vinaréva prostě vyrostla, natož aby vyplodila. Jo, takže jenom taková věc, jak je ten svah nakloněný, jestli je k jihu a je teplý, prohřátý, nebo jestli je k severu a je chladný, jo, a pro ty rostlinky nemoc vhodný. Tak, samozřejmě půdní typ nebo geologie. Vzhledem k tomu, že půdy jsou odrazem vašeho geologického podloží, tak u nás třeba máme žuly, takže díky tomu máme u nás hlavně kyselé půdy. Hnědé lesní půdy nebo někde jsou i podzolové půdy, takže zrovna je moc ideální pro ty rostlinky. A dokonce můžete i podle nektaru, třeba včely se dají využít i jako prospektorky. Vy dokážete nebo můžete udělat rozbor z nějaké lokality medu a poznáte, kterého prvku je tam zvýšená koncentrace. Podle toho můžete usoudit, že tam je třeba ložisko nějaké nerostné suroviny, protože i to se odráží na té rostlinné šťávy, potažmo potom na tom medu, který z té rostlinné šťávy vznikne. Tak, samozřejmě to přemnožení producenta medovice. U nás producenti medovice často, to je taky taková zajímavost, ale myslím si, že to víte, producenti medovice se přemnožují v závislosti na rostlinných cyklech. U nás větrosnubné rostliny, což jsou že u nás všechny jehličnany, se do toho rozmnožování musí dávat tolik energie, protože jsou větrosnubné, tak se odkazují vlastně, nebo jsou závislé přímo na rozmnožování větrem a proto musí vyprodukovat obrovské množství pilu. A spoléhají se na to, že se zvedne vítr a ten mrak pilu se přenese někde na ten samičí květ a dojde k opylení a následnému oplození. Proto ta nadprodukce pilu, ale to je pro ten strom nebo pro ty rostliny tak vyčerpávající, že to zvládnou pouze jednou za několik let. Dobře víte, že říká se ty jehličnany plodí, mají šišky třeba jednou za 4 až 7 let. Říká se tomu takzvané semenné roky a v tom období, kdy přichází semenný rok, je zajímavé, že to přichází na jednou, jak kdyby se ty rostliny domluvily. Jo, ale třeba zrovna v tom lese ten ekosystém je propojený třeba i kořenovým systémem, takže fungují tam ty rostliny na základě třeba přenosů, komunikují mezi sebou, přenáší mezi sebou různé látky, tím si dávají jakoby vědět. Je to neskutečné, ale ta rostlina skutečně reaguje. Jenom příklad, to, že rostliny nejsou jenom obyčejný, než jakoby takový nevnímající organismy, jsou třeba akácie v Africe. Akácie je rostlina, která reaguje třeba na okus bíložravcem a je schopná během několika sekund, když jakoby vycítí, že je okusovaná třeba žirafou, tak je schopná v té větvi vytvořit v těch listech jedovaté látky a tím tu žirafu otrávit. Akorát, že žirafy se zase tomu za ty statisíce let přizpůsobily a pokud je žirafa jakoby zdravá, prošla tím přírodním výběrem, tak ví, že z těchto stromů může ukousnout žvanec listí a musí přejít k jiný rostlině, protože mezi tím, co ona si odkousne, tak ta rostlina tam vytvoří jedovaté látky a pokud by pokračovala dál, tak cípne. To by byl přírodní výběr, tak se otráví. Takže je vidět, že ta rostlina, když vnímá, že ji něco okusuje, že ji něco ničí a dokáže se tomu během několika sekund přizpůsobit a vytvořit obranné látky, tak je vidět, že ty rostliny prostě jakoby dokáží komunikovat, dokáží reagovat na podněty. Není to prostě jenom nějaká rostlina, která roste a můžeme s ní dělat, co chceme. Jo, ta rostlina vnímá, sice nevíme přesně jakoby jak, ale vnímá. To znamená, že i ten les nějakým způsobem jakoby je propojený třeba tím kořenovým systémem a teda ty semenné roky fungují samozřejmě logicky najednou. Jo? Prostě ty smrkové monokultury vám během jednoho roku vytvoří obrovské množství pilu, obrovské množství samičích květů, dojde k opylení, oplození a vzniknou šišky. Je to jednou za 4 až 7 let a tomu odpovídá i přemnožení producentů medovice, protože v těch semenných letech má ta rostlinná šťáva mnohem větší množství výživných jakoby látek, protože to směřuje do těch květů, aby byly zásobeny dobře, aby byly co největší a aby vlastně ten strom si zajistil následnou generaci a díky tomu zase se v tom roce samozřejmě přemnoží ten producent medovice, protože ta šťáva je pro něj vydatnější a poskytuje mu mnohem víc výživy. Takže to je jenom k tomu přemnožení nebo přemnožování producentů medovice. Tak, abyste se mohli podívat na nektária, tak jsem tady vybral čemeřice. Ta nektária jsou tady obrovská. Vidíte, že jsou takhle po obvodu těch tyčinek.
Skutečně jsou to vysloveně takové kalíšky v tomto případě, které poskytují nektar. Talovín, podívejte se zas, to je vysloveně kalich. Jo, nabízí se vůbec talovín, že jo, zimní, z názvu vyplývá, že to je jedna z prvních rostlin, která vykvétá ještě, když je sníh. Tak, pryšec nádherný, vy to znáte spíš jako nějakou tu vánoční hvězdu, takhle se tomu říká laicky. Tak podívejte se, tohle to jsou nektária. A tohle to je obrovská kapka nektaru, kterou to vyprodukuje. Možná jste si někdy všimli, pokud máte tu vánoční hvězdu, že stíráte někde třeba, ono to vypadá, nebo člověk si myslí, že tam něco vylil. Ale jsou tam takové lepkavé kapky, to je právě ten nektar, který vyteče z té rostlinky, někde vám odkápne na stolek a vy potom řešíte, co to tam asi je. Kdybyste to ochutnali, je to opravdu sladká šťáva, jo, vyloučená tím pryšcem. No a samozřejmě nektária máme i mimo květní. Je zajímavé, že třeba mimo květní nektária má třešeň. Mají to třeba broskvoně nebo meruňky. Tady máte zrovna včelu, která nasává nektar na řapíku listu třešně. Jo, takhle ono to vypadá, jako kdyby vám tam někde ukápnul déšť nebo jo, začalo pršet. Skutečně takhle se tam může rozlít až do takové velké plochy kapka toho nektaru. Tak, no a tady už máme teda producenty medovice, jak jsem říkal, jakmile se ta, tady v tom případě vidíte mšici, napíchne na tu rostlinku, napíchne to vodivé pletivo v rostlině, tak nezbývá nic jiného, než prostě, že se uvolní a nechává protékat tu rostlinnou šťávu. Úžasně se tomu přizpůsobili mravenci, určitě jste všichni četli Ferdu mravence, tak mravenci dokonce jakoby zase za tu dobu, co se vybíjeli, vynalezli strategii. Mravenci si ty mšice vyslovně chovají jako do jiné krávy. A dokonce, aby podpořili tu mšici, aby se ještě víc uvolnila a ta medovice jí protékala ještě mnohem rychleji, tak ty mravenci hladí mšice svýma tykadlama z boku zadečku a tím vlastně jakoby podporují, prostě říkám, ono to tu mšici, nechci říkat, že jí to lechtá, to určitě ne, kutikula je docela pevná a takové senzory tam určitě nemá, ale prostě ta mšice jakoby to pozná, uvolní se a ta medovice jí protéká ještě rychleji než obvykle. Dokonce mravenci, který všichni je znáte, to jsou takový ty, když nadáváte, sekáte sekačkou, přejedete přes takový jakoby krtinec, prostě když je trs traviny, tak mravenci kolem toho, té vysoké traviny s oblibou udělají to svoje hnízdečko. Není to jen tak. Ty mravenci to dělají záměrně kolem těch stonků, protože ono se tomu říká etiolizace. Když zakryjete rostlinu, třeba se to dělá u chřestu, tak vlastně díky tomu ten chřest nezezelená, nezdřevnatí, ale je jakoby, že on se záměrně zakrývá. Nevím, jestli jste viděli, jak se pěstuje chřest. A na to se dělají takový poklopy, aby zůstal bílý a šťavnatý. To v podstatě dělají mravenci. Mravenci udělají tu hromádku kolem trsu trávy. Tím ten stonek trávy zůstává měkký a dužnatý a teď přichází ale to nejúžasnější. Mravenci sbírají ze svého okolí mšice a nosí si je do mraveniště a dávají je tady na ty měkký stonky, které jsou šťavnatý, plný té rostlinné šťávy. Ta mšice se tam napíchne a začne sát a produkovat tu šťávu a tím si vysloveně mravenci odchovávají mšice ve svých hnízdech. Protože je logické, venku hrozí nálet, já nevím, slunečka sedmitečného, prostě jakýkoliv jinýho hmyzu, který se těma mšicema může živit. Přijde déš, spláchne to mšice, utopí je to. Takže ty mravenci spolíhají na to, že si je prostě udělají takový kramíny mšičí doma a mají to přímo v tom hnízdě. A dokonce to zašlo tak daleko, že když je tam mšice příliš stará a tu šťávu začne produkovat jakoby méně, nebo prostě už není tak vydatná, tak se stává jatečnou. Ty mravenci sežerou a přitáhnou si novou mladou mšici. Jo, je to neuvěřitelný, ta příroda prostě tady tím způsobem funguje. I u nás v České republice. Jo. Ale jenom stačí si o tom trošku něco přečíst nebo jakoby nastudovat. Já vím, že člověk většinou asi má jiné starosti, než studovat život mšicí a mravenců, ale potom, když občas na něco mrknete, tak je neuvěřitelný, co, jaký mikrosvět u nás jakoby existuje, co tam všechno může probíhat. Tady máte ještě pohled, podívejte se vysloveně ty kapičky, které se tady vytvářejí u toho zadečku mšice.
Tak, samozřejmě, když se bavíme o včelí pastvě, tak bychom si měli i říct, jakým způsobem ta včela přijímá tu potravu. Mám tady pár fotografií z elektronového mikroskopu, takže samozřejmě budeme se tady bavit o ústním ústrojí včely medonosné, které je vlastně lízavě sací. Já bych asi přeskočil tady na ten pohled, což je vlastně hlava včely vlastně při pohledu takhle zepředu. Ústní ústrojí nám tvoří několik částí. Je to horní pysk, kusadla, což jsou v podstatě takový univerzální kleště, a potom sosák. Sosák, tady ho máme, za normálních okolností je složený v takzvaném ústním políčku, to je tahle ta část, měl by tam být složený do tvaru písmene Z. Tak vzhledem k tomu, že to je mrtvá včela ještě, aby takhle se mohla mikroskopovat, tak se musela pozlatit, takže ten sosák tam prostě nedrží v tom stavu, jak by měl, tady se nám jakoby rozložil. Nicméně sosák není takové to brčko, jak si někdy třeba u nás na škole myslí děti, brčko stočený někde pod hlavičkou, kterým prostě nasává ta včela nektar. Je to několik nezávislých částí, jakoby volně postavených pod tou hlavou, který ale to brčko v případě potřeby dokážou vytvořit. Ta včela si z několika jakoby volných částí dokáže to brčko sestavit sama. Ten sosák tvoří spodní pysk, to je tady ta prostřední část, a čelisti. To jsou tyhle ty, jakoby, ty boky. Takže tady při našem pohledu tady máme jakoby tři nějaký takový jakoby části. Jo? Takže tohleto vprostřed je teda dolní pysk. Máme tady takzvanou bradu, tady máme pajazíčky, jo, tady prostě bychom měli nějaký makadla a jazyček vprostřed, ten tam uvidíte potom v detailu. Tady máme teda čelisti, tohleto konkrétně jsou násadce. Když se podíváme na kusadla, která teda jsou velice důležitým nástrojem včely, ono to vypadá, že tady teď mluvím jakoby mimo tu včelí pastvu, a ono to s tím souvisí, protože třeba kusadlama včely zpracovávají propolis, o kterým se taky možná budeme bavit, jestli vyzbyde čas, když tak mě včas utněte, prosím vás, abych nehovořil jakoby moc dlouho, já si čas nehlídám, tak potom, když tak na mě zamávejte, že už třeba mám končit, jo. Půl hodiny, tak já to zkusím tomu přizpůsobit. Takže kusadla jsou velice důležitá, jsou silně chitinózní, to znamená tvrdá, prostoupená jakoby tím polysacharidem chitinem, vypadá to trošku jako štípačky. Podle kusadel možná byste mohli poznat i o jakou kastu se jedná. Nejuniverzálnější tvar, který je tady na obrázku, mají dělnice, protože ty s tím skutečně tmelí, vykousávají se z buněk, když se líhnou, bojujou, protože to žihadlo většinou používají až jako nejzaší štaci, natírají s tím veškerý vnitřní prostory, že jo, vytírají propolisem, takže to je taková jako špachtle malířská, prostě univerzální prostředek. Tohle to je matka. Vidíte, že ta má kusadla vysloveně jak otvírák na flašky, protože ta matka v podstatě využívá kusadla jenom, když se vykouše z matečníku. Maximálně ještě je využije, když dělá díru do jiného matečníku, že aby tam zabila tu svoji konkurenci, ale jinak potom kusadla nepoužívá, že kompletně je o ní postaráno v tom čilí úle. Nejhůř jsou na tom v podstatě trubci. Vidíte, že ty mají jenom takový rudimenty. Jo? Trubec kusadla nepoužívá až na to vykousání z buňky vůbec. Takže to jsou jenom takový jako zbytečky kusadel. Tak, součástí toho sosáku je jazyček, to je tato struktura, tato partie. Tady vykukuje jenom makadlo, který je součástí toho ústního ústrojí. Já jsem ho tady schválně dal, abyste viděli, jak se dá s tím elektronovým mikroskopem pracovat, že to je úžasná věc, několika milionová, a opravdu můžete sledovat nejjemnější struktury té hmyzí kutikuly. Tady máte ještě detail. Jo, vidíte, jak to přiblížíme z takového malinkého útvaru až po takovýhle kaktus. Tady vidíte, na tom makadle jsou trichomy, které jsou senzorické, vlastně slouží k hmatu. Jo, ta včela jim vlastně dokáže ohmatávat své prostředí. Ty senzorické chloupky poznáte, že jsou v takovémto valu ohraničené, vlastně, který zajišťuje pohyblivost toho chloupku. Krycí chloupky by byly, jakoby jenom by vyrůstaly z té kutikuly, nebyly by takhle jakoby zanořené do takového útvaru. Tak, jazyček. Samozřejmě
včela, když nasává potravu, tak využívá jazyček, ona nejdřív ochutnává. Včela, když přilítne na květ, tak dělá všechno efektivně, nebude přece nasávat něco, co má malou cukernatost nebo jí vůbec nechutná, takže využívá k tomu ochutnávání potravy jazyček. Jazyček je zakončený lžičkou, to je takovýhle útvar, skutečně to připomíná lžíci, tím to dokáže ta včela nabrat i třeba hustou kapku medu, anebo třeba i krystalek cukru. Jazyček je, ono to není na první pohled vidět, ale jakoby je rozdělený takovou úzkou dlouhou rýškou na dvě půlky a vzniká tam kapilárka. Takže vlastně včela při ochutnávání využívá nejenom vlastně jev savýho papíru, kde díky těm chloupkům vlastně, že to nasává jako savý papír, tak ale využívá i kapilaritu. To znamená, když ten jazyček vrazí do nektária, tak ta kapalina vyvzlíná vlastně tou úzkou trubičkou, kapilárkou k ústnímu nebo nejdřív vlastně ke koření jazyčku. Tam jsou ty senzory, kterýma určí, jestli to je chutné, jakou to má cukernatost, vyhodnotí to. A když zjistí, že to je dobré, že to je jako vhodné jako potrava, tak sestaví z toho svého sosáku, z těch částí právě ten sosák, vzduchotěsný, tu rourku a začne nasávat aktivně potravu. Nasává vlastně díky podtlaku, který dělá svaly hltanu. Jo? Takže vlastně tam vzniká podtlak a díky tomu potom nasává tou trubičkou, tím sosákem, který se vytvoří z těch jednotlivých částí toho ústního ústrojí. Takže to by byl jazyček. Samozřejmě včely si dávají vědět o té včelí pastvě a dávají si vědět pomocí včelích tanečků. Karel Frey za to dostal i Nobelovu cenu, když to objevil někde v 70. letech, nebo kdy to bylo. Já jenom zmíním, protože toho času nemáme tolik. Rozeznáváme osmičkové a kruhové tanečky. Kruhové tanečky včely využívají, když najdou nějaký zdroj někde do 200 metrů v blízkosti, takže jakoby velice blízko. Jakmile je to už jakoby řádově v kilometrech, tak využívají osmičkové tanečky, které jsou složitější, kde jednak ta osmička, jak je postavená, jestli je naležato na stojáka, tak vlastně v rámci toho ty včely ukazují azimut, pod kterým letět, aby ta včela další, která jakoby odezírá ten taneček, našla ten zdroj pastvy. Dokonce v tom tanečku dokážou i říct, jaká je vydatnost toho zdroje, prostě jestli se tam vyplatí letět a jak to najít. Tak, teď jak se ten přijatý nektar zpracovává? Samozřejmě včela létavka nasává ten nektar do medného váčku. Občas něco i potřebuje pro svoje potřeby, takže to potom prochází vlastně do žaludku včely. Co projde do žaludku? Těmi takzvanými pravými ústy včely, což je česlo, to je takový svěrač mezi medním máčkem a žaludkem, tak to už ta včela stráví. Co je v medném máčku a pokud to donese do úlu, tak je vlastně celého včelstva. Jakmile to včela přinese do úlu, začne teda tančit ty svoje tanečky, přitom vlastně správně se říká regurgituje, vyvrhne ten obsah medného váčku a nabízí ho okolním včelám, aby ho ochutnali. Tím jim dá vlastně jakoby najevo, co přinesla a za čím vlastně potom poletí. A zároveň potom tu přinesenou sladinu ta včela vyvrhuje dál a odevzdává ty kapky nektaru, nebo už vlastně takové jako částečně natrávené, protože už to obsahuje i výměšky žláz té včely, která to donesla, tak to nabízí okolním včelám a ty to přijmou, zase to nasajou, přidávají do toho výměšky svých žlázek a takhle to koluje v tom celém včelstvu dál. A bylo dokázáno, vědci zjistili, donutili jednu včelu nasát z květu nektar, který označili nějakým radioaktivním izotopem. Myslím, že to byl draslík, ale to není podstatné. Prostě radioaktivní látku označili nektar na jednom květu. Nechali ten květ teda navštívit včelou, kterou měli zase jakoby označenou, pravděpodobně nějakým jakoby anténkou, aby viděli, kam zalítne. A potom prostě vysledovali ten úl a zjistili, že ta radioaktivní látka, kterou přinesla jedna včela v tom svém medném volátku, po 8 hodinách se dostala do všech jakoby létavek nebo do těch dospělých včel, které se tam pohybovaly. A během jednoho dne, během 24 hodin, byla ta látka detekovatelná ve všech včelách
toho společenstva, kromě zavíčkovaných včel, zavíčkovaného plodu, kam se to samozřejmě dostat ani nemohlo díky víčkům. Takže je krásně vidět z tohoto příkladu, že cokoliv přinese jedna jediná včela, byť to společenstvo má v tu chvíli třeba těch 60 000 včel během plného rozvoje, takže skutečně ta jedna dávka je vlastně celého včelstva. Jo? Byť je to třeba opravdu jedna molekula, která se dostane někde do té další včely, ale je to rozptýleno vlastně do celého společenstva. Samozřejmě ten koloběh toho nektaru je velice složitý. Ty mladušky obohacují to, co se přinese, tu sladinu o ty své specifické látky, jsou to enzymy, kterými vlastně štěpí ty cukry. Ty složité cukry na cukry jednodušší. Je zajímavý, že třeba když se dělají rozbory medu, tak skutečně ten med je vlastně jakoby pracuje neustále. Když vytočíte med a zabalíte ho, uděláte před plněním do sklenic rozbor, tak zjistíte, že tam budou nějaký složitější cukry. Ale díky tomu, že ten med obsahuje stále ty enzymy, které je budou dál štípat a oni je tam dál štípají. A pokud byste udělali rozbor po půl roce, tak zjistíte, že se podíl těch složitějších cukrů ještě sníží. Že i v tom uskladněném medu prostě pořád jakoby dochází nějaké reakce. Takže nemusí to být jenom v tom včelím společenstvu, ale i potom v těch sklenicích se ještě může mírně měnit složení toho medu díky enzymům, které tam jsou pořád jakoby zastoupeny. Tak, samozřejmě mladušky odpařují vodu, tím tu sladinu zahušťují. Říká se, že zhruba ze 3 kg sladiny vzniká 1 kilo medu. Jak ty mladušky to zahušťují, tak jednak aktivně tím, že tu kapku nektaru nebo toho obsahu volátka vlastně zase regurgitují, vytlačí tu kapku pod sosák a pohybama sosáku tu kapku té sladiny vlastně jako natahují pod hlavičkou a zvětšují plochu té kapky a tím vlastně jakoby aktivně odpařují tu vodu. A nebo potom, už když už je to hustější, tak ten vlastně budoucí med ukládají do buněk, nad kterýma mávají křídlama a odvětrávají tu vodu ještě i vlastně už z toho uloženého medu. Jakmile to klesne pod těch 20%, ideálně pro nás ještě méně, že jo, na zimu ten med může mít třeba jenom 16% vody, tak to zakryjí voskem, zavíčkují. Pro jistotu je to ještě přetaženo vrstvičkou propolisu a tím vzniká ideální konzerva glycidových zásob na zimní období. To znamená, že teda máme výsledkem med, což je kompozice stovek přírodních látek, vyprodukovaných hlavně rostlinami. Potom ale jsou to enzymy, které tam předávají ty včely. A potom jsou to ještě látky, které tady ale vznikají vzájemnou interakcí těch jednotlivých látek mezi sebou, které bychom nikdy nenamíchali, jo, pokud bychom my složili třeba bez těch enzymů dohromady. Takže opravdu máme tady naprosto úžasný přírodní produkt. Tady máme jenom pohled na včelu, která zrovna ukládá nějakou tu sladinu nebo ten budoucí med do buněk. Tak, složení medu, tak já bych to tady možná přeskočil, to všichni víme, máme teda málo času. Spíš se podíváme, ještě teda, jenom bych se tady zastavil nad jednou věcí. Zajímavý jsou podíly té glukózy, fruktózy, že jo, ty květové medy mají víc glukózy, protože ta řepka toho má úplně maximum, proto nám rychle krystalizují, čím více potom je tam té fruktózy, tohle to by byl spíš ten lesní med, tak tím jakoby pomalej to krystalizuje. Ještě zajímavá je dextróza. Dextróza je cukr, který neskutečně pozitivně působí i třeba na popáleniny člověka. Nevím, jestli jste někdy zkoušeli třeba na spálninu kápnout med. Jeden známý mě vyprávěl, že se prostě krmil včely a dělal to tím způsobem, že si musel na stanoviště vždycky dovést nějaké nádoby prostě horkou vodu a tam to míchal a rozděloval do včelstev a říkal, že si prostě opařil ruku. A nebylo nic jiného ke schlazení, než že tam měl konev vytočeného medu. Takže prostě tu ruku vrazil do konve a potom si teda na to hodil nějaký igelitový pytlík a jel teda domů, že pojede do nemocnice. A říkal, že než dojel domů těch pár kilometrů, takže to přestalo pálit. A takže říkal, tak dobrý, tak
nemocnici nechám na ráno, až jako jestli bude průšvih. Říkal, že do rána víceméně, ne, že by se mu to zahojilo, to zase tak zázračné není, ale že víceméně jakoby ty nejhorší problémy ustaly a dokonce, že se mu neudělali ani puchýře. A říkal, že teda zůstal doma ten jeden den, že si vzal volno a víceméně jakoby se obešel bez lékařského nějakého zásahu. Takže je to hlavně dextroza, která se z toho dá i izolovat obecně z těch medů a funguje jako prevence popálenin. Říkám, je to neskutečný mix látek. Ještě bych tady zmínil možná takovou jednu zajímavost. Vápník fosfor. Často se mluví o malých dětech, že by třeba neměli med, aby se jim nekazily zuby. Jestli jste někdy slyšeli třeba paní doktorku Hajduškovou, tato nádherně popisuje, dětem se kazí zuby, nebo obecně nám se kazí zuby, pokud jíme klasický řepkový cukr, nebo řepný cukr, ono i třtinový cukr, to je jedno, ale prostě když jíme klasické sacharózu, když jíme prostě ty složité cukry, protože na jejich odbourávání enzymaticky v těle spotřebováváme fosfor a něco málo vápníku. Takže jakmile se nacpeme nějakou čokoládou nebo něčím sladkým s tou sacharózou, tak vlastně naše tělo si tahá tyhle ty minerály, kterýma, jakoby, nebo pomocí kterých, nebo které jsou součástí těch enzymů, aby se to naštípalo v tom těle na jednodušší cukry, tak si to tahá primárně ze zubní skloviny. Je to zajímavé, že si prostě to tělo zrovna vybírá zubní sklovinu, která je jakoby docela důležitá, že si to nevezme z kostí, kam se to zase potom může doplnit. No ale obecně to je problém, pokud se ty malí děti ládují sladkým neustále, tak si vlastně stahují z těch zoubků fosfor, případně ten vápník, a tím se jim ty zuby kazí víc. Pokud sladíte medem, tak ten přirozeně, ten fosfor a vápník obsahuje už v sobě. Takže vlastně všechno, co je potřeba na případné doštípání těch málo složitějších cukrů, které v tom medu jsou, tak si vlastně ten med nese už v sobě a nemusíte si to stáhnout z jiného nějakého orgánu lidského. Takže proto je to výhodnější a proto skutečně dětem můžeme od jistého roku třeba života už ten med skutečně podávat. A rozhodně je to menší zlo, než dávat teda nějakou sacharózu nebo nějakou jinou formu slazení. Tak druhý medu podle výchozí suroviny, tak to je jasné, nektarový, medovicový med, kam zase to všechno znáte. Podíváme se spíš na ten propolis. Tady máme ještě tyčinky a tvorbu pilových zrn, o tom už jsme se taky bavili. Připomínám teda, máme tady nitku, máme tady prašník, prašná pouzdra uvnitř a vlastně takhle potom, když to praskne, tak se ven dostávají miliony pilových zrnek. Pilové zrno, to je kapitola sama o sobě. Je to neskutečně odolná částečka. Tu odolnost tady dělá takzvaná exina, jo, to je ten vnější obal. Navíc ta exina má nejrůznější a nejbizarnější tvary, to za chvíli uvidíte. Hodně bizarní tvary mají právě ty pilový zrna hmyzosnubných rostlin. Je to kvůli tomu, mají tam, já to takhle přeskočím, vidíte, mají nejrůznější hroty a výběžky. Je to právě proto, aby těma hrotama ulpili na chloupcích hmyzu a vlastně přenesli se na ten jiný květ. Oproti tomu, pilová zrna větrosnubných rostlin mají jenom takovýhle jakoby výběžky. Ono to jsou ve skutečnosti vzdušné vaky. Jsou to takové plachty, které vlastně jakoby podniťují rozšiřování větrem. Jo, do těch plachet se jakoby opře vítr a ty pilový zrna jsou roznášeny mnohem lépe, než kdyby to neměly. Takže hmyzosnubné rostliny mají bizarní tvary, aby se zachytily za chloupky toho hmyzu. Větrosnubné rostliny mají takové jakoby výběžky, prostě vzdušné vaky, aby prostě byly lépe unášeny větrem. Pilové zrno, aby bylo strámeno včelou, tak je potřeba jej fermentovat. Jinak stejně jako pro nás, když spolkneme pilové zrno, které neprošlo fermentací, absolutně nic z něj nevyužijeme. Ta exina je tak tvrdá, tak pevná, že prostě projde celým trávicím traktem a zase nás opustí, aniž bychom z toho využili jakýkoliv minerál. Takže v podstatě využívání rouskového pilu je sice fajn, ale musí se ten pil ještě nějakým způsobem zpracovat. Říkám,
nedávno. Kolegyně přišla do práce, že si koupila pytlík pilu a jak se cítí báječně každý ráno, že se to zamíchá do vody a vypije. Tak jsem říkal, dobrý placebo efekt, protože to, co jsi vypila, tak zase z tebe za chvíli vyjde. Je potřeba, když už, tak alespoň namočit si to do té vody jo, den předem, na večer, aby přes tu noc to pilové zrno nabobtnalo a popraskalo. Teprve potom můžeme ten vnitřek, ten obsah pilového zrna využít. Zamíchává se to do medu často. Aby ten med se nerozkvasil, dobré tam dávat vysušený ten pil. No ale úplně nejlepší forma je využívat vlastně ten pil plástový, který už prošel fermentací a říká se mu perga. A to asi znáte, možná to sami používáte, skutečně jakoby úžasný produkt, zdroj mnoha minerálních látek, ideální na rekonvalescenci po mnoha onemocněních. Třeba tatínek, když měl mozkovou mrtvici, tak jsem mu speciálně vybíral tady ten pil, míchal jsem mu to do medu, aby prostě na tom bylo něco lépe. Co to je ta fermentace? Je to jako když naložíte zelí do hrnce a necháte to kvasit. Včely ten pil napěchují do buněk, samozřejmě přidávají tam zase nějaké ty výměšky svých žlázek. Ono už jenom, když ten pil rouskují, tak tam musí přidat výměšky toho medného volátka, protože ten pil by nedržel pohromadě. Jo, oni vlastně za letu, když ta včela zpracovává pilovou rousku a dělá z toho tu hrudku, tak aby to mohla zpracovat, tak za toho letu sosákem přidává mezi ty nožičky, když zpracovává pil, přidává tam vlastně kapičky toho nektaru, který mám v medném volátku a tím vlastně tu hrudku vytváří. Na to se za chvíli podíváme, na ty nožičky, to bych ještě vám rád ukázal. Takže potom ta včela, když přilétne do úlu, vypinkne tu pilovou rousku do buňky a naběhnou úlové včely, které ten pil upěchovávají vlastně hlavičkou do té buňky. Je to, jak když prostě mačkáte to zelí v hrnci, opravdu, aby tam nebyl žádný vzduch. Jakmile vytlačí veškerý vzduch a upěchují, tak ten pil se zaleje medem a nechává se to vlastně bez přístupu vzduchu kvasit. Jsou tam různé bakterie mléčného kvašení, takže opravdu to, co v podstatě probíhá při tom kvašení zelí, tak podobné procesy probíhají při té fermentaci pilu. Díky té fermentaci se rozpadne ta odolná exina a takovýto pil potom pro nás je 100% využitelný a je to bombastický zdroj nejrůznějších látek, často i esenciálních pro naše tělo, nezbytných a důležitých. Tak já teda jenom ukážu, tak takhle vypadá pil borovice, tohle je pil slunečnice roční, takhle byste poznali lilii a tamto poslední je líska obecná. Jo, zase jsou to vlastně jakoby ty vzdušní vaky, protože ta líska je větrosnubná. Tak, jak vypadá přenos toho pilu do končetiny, a tím asi teda dneska skončíme. Samozřejmě včela na to má uspůsobené končetiny. Jenom připomeňme si části končetiny. Tady by bylo příkyčlí, to je urvané. Tady máme stehno, holeň, tohleto celé je chodidlo. Největší článek chodidla je pata. Potom jsou ty zbývající články menší, zakončené je to drápky přilnavým polštářkem. Na té patě máme vlastně chloupky, kterýma ta včela vyčesává pil. Tady máme ústroj na zpracování toho pilu a vytvoření té rousky. Ještě detail, takže koncová partie drápky. Vlastně ty slouží k pohybu po nějakém hrubém podkladu. Přilnavý polštářek, ten slouží k pohybu po hladkém podkladu, jo, třeba po skle, k tomu má tyhle ty speciální chloupky. Tak tohle je pohled na v podstatě pilový košíček, tam si ukládá tu hotovou pilovou rousku, anebo případně propolisovou rousku, tady je teda to ústroj na zpracování pilu. Tak, detail. Jo, funguje to trošičku jako list na česnek. Je to mezi patou a holení. Včela, když vyčeše z těch tyčinek pilová zrna, tak nejdřív je vlastně dává dohromady tím, že o sebe tře nožičky navzájem. Tím vlastně zdrhne ten pil do takové jakoby už takové pseudorousky a tu rousku uhutní tímto
orgánem, kde opravdu tohleto je jako list na česnek, zmačkává pohybem končetin ten pil k sobě a vlastně hutní ho vymačkává z něj vzduchové bublinky, přidává tam i ty kapky nektaru, aby to drželo pohromadě. Jakmile ta hrudka je hotová, přesouvá ji do toho pilového košíčku a nese teda do úlu. V úlu vypinkne, nebo prostě v tom hnízdě vypinkne tu pilovou rousku prostředním pádem končetin, kde má takový speciální vypichovací trny. Ten trn podsune pod pilovou rousku a vlastně odpinkne ji do té buňky. Občas se nestrefí, to víte, nacházíte i v podmetu pilový rousky. Je zajímavý, že ty pilový rousky, které spadnou do podmetu, pro včely už je to vlastně jakoby lokalita, která je prostě na vynášení, je to odpad, takže ty už nezbírají a dodatečně nedávají do buněk, ale vyhazují. Tak, a teď teda řekněte, jestli už mám asi končit, abych nezačínal něco nového. Kolik je času? 10 minut ještě. Dobře, tak já bych tady spíš asi řekl něco k tomu propolisu ještě. Samozřejmě, podle barvy pilový rousky nebo i vůbec pilu v buňkách poznáte, nebo víceméně můžete vytipovat, jaký je zdroj. Jo, tak tady to vidíte přímo i s částma rostlin. Tady máme nějakou vrbu jívu, tady máme, pamatujete si už, chrpu, že jo, tady to je neznámý, ale mohlo by to být takhle žlutý třeba z ovocných stromů nebo třeba ze smetánky lékařské. Poznáte tohletu rostlinku? Výborně, třeba patka nachová, to je ta známá echinacea. Super, jo, tam má takové jakoby rudý rousky. Tak, význam pro včelu, tohleto přeskáčeme. Trávící soustava. Já tady ještě než skočíme na ten propolis, tak bych řekl jednu věc. Před chvílí jsem ukazoval pilová zrnka, jejich makrofotografie spíš tak. Ten pil má nejrůznější, nejbizarnější tvary a má často velice ostré hrany. Samozřejmě včela ten pil zpracovává, přijímá hlavně ten fermentovaný pil, ale součástí toho nektaru je i pil nespracovaný. Jakmile by se do žaludku včely dostala ta ostrá pilová zrnka, když si vzpomenete na ty sluníčka, na ty hvězdičky, které mají opravdu tvrdý ostny, tak kdyby se takové pilové zrnko dostalo, nebo těch víc pilových zrnek dostalo do žaludku, na sliznici žaludku, nebo na ten epitel, tak by to mohlo nenávratně poškodit. Včela zase se tomu přizpůsobila, tomu svýmu životu, a vlastně té pilové složce potravy a vytvořila se, ono to tady není vidět, ale celý žaludek včely je vystlaný vevnitř takovou jako punčoškou. Ono to v podstatě vypadá jako dámská punčocha, jako kdybyste do toho žaludku ještě natáhli dovnitř dámskou punčochu. Říká se tomu těm vláknům rhabdorium a ta vlákna dohromady vytváří takzvanou peritrofickou membránu. To je prostě, říkám, ta punčoška. A veškerá potrava, kterou včela přijme, se dostává nejdříve do té punčošky a teprve přes tu punčošku dochází ke strávení té potravy, k rozštípání na jednotlivé jakoby ty stavební kameny a i to vstřebávání probíhá přes tu peritrofickou membránu. Dokonce ta peritrofická membrána neustále dorůstá, takže ona potom i spolu s tou potravou vlastně opouští ten žaludek a ta potrava je neustále schovaná v té punčošce. Proto když včela udělá nějaký ty prolety první, tak pořád ty výklady držejí ten provázkovitý tvár, protože vlastně odchází ty výkaly pořád v té punčošce. Jo, proto to drží pohromadě. A právě ta punčoška brání poškození toho žaludku těmito pilovými zrnky. Jo, proto se tam vytvořila. Je třeba zajímavé, že tímto způsobem by se vlastně včela ani nemusela nakazit nozemou. Akorát, že nozema se tomu zase přizpůsobila. A jestli jste někdy viděli sporu nozemy, já to tady nemám, mám to v jiné prezentaci, ale ta spora nozemy to je takový vajíčko. A jakmile se spora nozemy dostane do žaludku včely, tak enzymaticky prostě ona to vycítí, tak vystřelí takzvané pólové vlákno.
to je dlouhé vlákenko, které několikanásobně přesahuje jakoby celou velikost té spory. A to vlákno propíchne tu peritrofickou membránu a zapíchne se do sliznice toho žaludku. A vlastně tím se injektuje ta infekční agens z té spory do té sliznice žaludku. Jo, z normálních okolností by ta spora prošla tou punčoškou a nedostala by se přes tu punčošku. Ale ta nozema se tomu přizpůsobila a vytvořila takovouhle jakoby injekční, je to prostě jako pružina. Normálně je to schované, to vlákno vevnitř v té spóře, jakmile detekuje, že v žaludku vystřelí, prostřelí vlastně tu membránu a zapíchne se do sliznice. Takže jakoby ta peritrofická membrána je úžasná věc, chrání teda zejména před těmi ostrými hroty výčnělky těch pilových zrn a neustále dorůstá. Takže to je přizpůsobení se té trávicí soustavy potravě, kterou přijímá. Ještě taková zajímavost tady, výkalový váček, to je v tomhletom období důležitá věc, že jo? Protože ještě jsme neměli prolety, nebo možná tady někde proběhly, i když vlastně teď je pravda, že je docela mírný průběh počasí, tak už asi probíhají, tak aby ta včela mohla v sobě zadržet ty nestrávený nebo případně nestravitelné zbytky potravy, že jo, víte, že ve výkalovém váčku dokáže udržet až vlastně 60% jakoby své hmotnosti před proletem. Jo, ty výkaly tvoří obrovskou část hmotnosti před těmi pročišťovacími prolety, tak aby se ty zbytky potravy nerozkvasily, tak tady jsou takzvané rektální žlázky, které produkují speciální sekret, který inhibuje rozvoj bakterií a vlastně jakoby dá se říct dezinfikuje přesně tak, děkuju, ty zbytky potravy. Jo. Tak, no a propolis, tak aspoň v kostce. Tady máte, co se mně podařilo vyfotit, různé barvy propolisu. Co to je propolis? Propolis je rostlinná pryskyřice, kterou včely sbírají z pupenů rostlin. Zase hnětou ji, přidávají do toho výměšky svých žláz a přetváří ty rostlinné pryskyřice na ten propolis. Je to, když to přinesou do úlu, lepavá kapička, které se třeba sami nedokážou zbavit. Jakmile včela přinese do úlu propolis, musí tu včelu vlastně obrat úlové včely. Jo, sama se propolisu nezbaví. Ten propolis má neuvěřitelné vlastnosti, má vlastně antimikrobiální účinky, inhibuje rozvoj bakterií, virů, fungicidní účinky, brání rozvoji hub, plísní a je to všechno jenom kvůli tomu, aby ta rostlina ochránila své pupeny. Protože pupeny rostlin, budoucí základy květů nebo listů, se zakládají už na podzim. Vždycky jakoby předchozí sezonu. Že všichni víte, že teď už najdete větvičky s nalitýma pupenama. A aby přes tu zimu ty pupeny nesplesnivily, aby třeba to nenapadly bíložravci, protože že jo, je to chutná, šťavnatá část té rostliny, všechno je to tam složené, tak vypouští ty rostliny takové kapičky, které potahují kompletně celý ten pupen a tím vlastně ho jakoby zase zabalí, sterilizují a ochrání před povětrnostními vlivy. Ta pryskyřice je nesmáčivá, takže potom dobře steče voda. Samozřejmě toho využívají včelky, které létají, obírají všechny tyhle ty pupeny, ty pryskyřice, zpracovávají a využívají těch dezinfekčních vlastností na to, aby si tím dezinfikovali tu dutinu, ve které žijí, nebo ten úl, který obývají. Takže můžeme říct, že kompletně celý vnitřní prostor úlu, úplně všechno je potažené slabou vrstvičkou propolisu, protože když si vezmete úlový prostor, 35 stupňů Celsia kolem plodu, vlhkost, tma, jo, teplíčko, ideální na rozvoj patogenů, plísní, bakterií, je to naprosto čistý prostor, přestože tam mnoho nožiček každý den nanese spoustu patogenů, že jo, na těch chloupcích. Za normálních okolností by to tam mělo bujet a kvést plísněmi, ale právě díky propolisu tomu tak není. Tak, nejvýznamnější zdroje těch pryskyřic, tak možná poznáte, velice, velice dobrý zdroj pryskyřice a budoucího propolisu je jírovce, jo, maďaly, kaštan, prostě normálně jako by pro nás kaštan, jírovec, maďal. Tak, další, zase si neodpustím, zkusíte
Ono to, výborně, slyším tady dub. Ono to trošku připomíná tu třešeň, uvidíte za chvíli, ale je to tohle, to je dub. Jehlicovitý, pichlavý pupeny má buky. A takovýhle zahnutý, jakoby háčky, to mají obecně vrby. Jo, takže dub letní, zimní, to je jedno, buk lesní, vrba jakákoliv. Tak, jeden z nejúžasnějších mixů jakoby aktivních látek v tom propolisu má tato rostlinka, olše, jo, olše lepkavá, a tohle to máme lípu srdčitou, náš národní strom. Tak a potom tady máme tu třešeň, co už jste říkali, a možná byste poznali tyhle ty dlouhý vlastně jakoby partie koncový větví. To jsou javory, jo, takže obecně tohle to by byl javor mléč, ale takhle prostě vy poznáte javor. Tak jo, takže to jsou takový ty nejzákladnější, ale samozřejmě patřili by sem topoly, prostě kde co. Vlastně veškerý rostliny si chrání ty svoje pupeny. Někdy se lidi ptají, jestli včely sbírají i smůlu ze stromu. Nesbírají, jo, má jiné složení a hlavně jakoby není to ta dezinfekce. Smůla jakoby z jehličnanů má úplně jinou funkci u rostliny, než mají právě pryskyřice. Pryskyřice chrání pupeny, ale smůla jehličnanů tvoří vlastně takový fridex, takovou nemrznoucí směs v těch jehličnanech, aby mohly být stále zelený. Jo? Proto mají pryskyřiční kanálky, které jsou hustý a díky tomu vlastně můžou vegetovat a fotosyntetizovat i přes zimní období. Jo? Takže smůla je fridex, pryskyřice mají ty dezinfekční a ochranné účinky. Tak, říká se, že včely stejně jako u nektaru jsou věrné zdroje, že jakmile najdou jeden zdroj nektaru, anebo pryskyřice, tak lítají už jenom na tom. Není to pravda. Tady to je z mýho úlu, vyfotil jsem dvě včely, naprosto odlišný zdroj, vidíte to barevně, prostě úplně něco jiného. Takže to se sice tvrdí, ale ty včely prostě nalítávají, kam je to napadne. Jo? Takže v rámci jednoho úlu prostě můžete mít různé zdroje propolisu. S propolisem je obrovský problém, přestože to je látka, která má neuvěřitelné vlastnosti. Já třeba jsem se naučil a už možná takový 4-5 let dělám víčkovici, to znamená, když se vypálím slivovici, tak víčka z medobraní dám do 4-litrové sklenice, zaliju slivovicí, nechám to týden stát, nechám do toho vylouhovat, že jak ten med, tak ten propolis, a potom to pijeme. Slivovice je sice dobrá, ale prostě někdo tu sílu alkoholu nezvládá. Tohle to je příjemný sladký likér a jako kantor, který se setkává furt s dětskama a jakoby často prostě trpím na nějaký problémy, že mě škrábe v krku. Můžu vám říct, že přestože se nedoporučuje vnitřní užívání propolisu, teď vás tím nechci nabádat, tak ale jako já tu víčkovici používám úplně normálně, vykloktat s tím, anebo teda, že jo, samozřejmě potom polknout. Můžu vám říct, že ten propolis vám udělá vrstvičku na té sliznici, vrstvičku, která, když si jdete lehnout a necháte to působit do rána, tak během noci člověk minimálně sliní, takže ta vrstvička vám tam sedí na té sliznici a vlastně dezinfikuje vám to tam až do rána, než se poprvé pořádně napijete. A můžu vám říct, že dřív jsem býval mnohem víc třeba nemocný. Dneska, když cítím škrábání v krku, dám si víčkovici a jako dezinfekce nenahraditelná. Žádný cucavý pastilky se tomu nemůžou vyrovnat. Tak to by bylo jenom k tomu propolisu a jeho významu. Tak prosím vás, děkuji vám za pozornost. Doufám, že jsem vás tady moc nenudil tou teorií. Přece jenom ta pastva není zas až tak oblíbená, ale myslím si, že je neprávem opomíjená, protože pro včelaře a pro včely hrozně moc důležité, co vám jde kvete, sledovat to, jestli ten květ rostlin vám navazuje, abyste tam neměli prolevy, aby ty vaše včelky zbytečně netrpěly hlady a vy byste případně mohli i tím málem na vaší zahrádce přispět tomu, aby vám ty rostlinky v tom květu navazovaly jedna na druhou. Takže přeju vám v nadcházející sezóně mnoho včelařských úspěchů, hodně zdraví, protože jinak byste nemohli včelařit, prostě celkově úspěšný rok 2018. Děkuju za pozornost a mějte se pěkně. Thank you.